Hello. Tak vás tady dneska vítám. Vlastně de facto bychom mohli pustit hudbu. Na začátek jsem ji nechal vypnutou, protože nikdy jsem netušil, jak hlavně Twitch na to zareaguje. Ale snad mu to vadit nebude. Snad mi netípne hned začátek streamu zase. No. Vítám vás tady dnes u Medivu 2, namodovaného pro Third Age Total War. Takže de facto prostě Lord of the Rings mod pro Medieval Battle Keyboard. Plus ještě nějaké submody. Takže vlastně de facto bychom... Takže používám AI and Gameplay Overhaul, nebo AGO, což je submod pro Divide and Conquer, což je submod pro Third Age Total War, což je mod pro Medieval 2. Ještě nějaké otázky? Pěkný sebe, pěkný. Hej, Verde! Jsem chtěl udělat nějaký ASMR vstup, ale když si tam tady hezky popsal, jak fungují mody, tak... Netušil jsem, že se vůbec No tak jako, taky jsem tě chtěl vylekat, ale řekl jsem si, že nebudu hajzl. Kámo, to bys neudělal. No tak to si píš, že bych udělal, Ti strhne dovol. ale... Takže. Co bys mi udělal? Teda. Já nevím, něco ještě krásného udělal, aby se ti to líbilo bez takty. Kurva je Aha, nemohl. aha, aha. Hele, moje kinky zatím nevíš, takže... Zatím. Sebe, máš Amazon upgrade na elfy? Ne, děkuju. A na trpaslíky? Čo jim Což by vezmu... the way, doufám, že budeš hrát za trpaslíky, když si pouštěl takovou fajnovou hudbu na začátek. prostě ne. Jo, son of a bitch. Spíš prostě můj plán je jít opak toho, co jsme dělali minule. Vlastně, když jsme hrávali, že jo, Rise of the Witch King, tak jako Angmar jsme ničili Arnor. Teď... Rise of the Bitch King. Přesně, prostě fucking bitch, ve. Teď se to přesunulo, myslím, o nějakých 1100 let dál, plus minus nějaká dekáda. Tak se víceméně dostaneme do éry, jako jsou kde jsou filmy. Aha. Takže budeme dělat přesný opak. Prostě vezmeme zbytek těch dunedanských, co zbylo, a zase obnovíme Arnor. Pěkný. Jestli tak to má být, Arnor je můj oblíbený, já je nemůžu jako nechat jako na pospas. Hele, sebe, Pojdi. prosím tě, jak těžký to bylo namodovat? Ve skutečnosti skoro vůbec. Jdu si to totiž jako, protože mě by lákalo si zahrát za trpaslíky, víš, a jakože ty za ně hrát nebudeš, tak jako já si určitě někdy zahraju asi sám, pokud je to lehký namodovat. Lehký namodovat, jo. Ale AIčko je jako agresivní. Ale, já ty si Jo, malej. víceméně máš tři možnosti. Máš dvorezovka za dům, že jo? Což je Balin a jeho banda se snaží dostat do moře. Bolin. Bolin, Balin od Kost. Potom je samozřejmě Kingdom of Erebor. Jo, klasický prostě King Dane Ironfoot a že jo, King Under the Mountain. Prostě. Aha. A nakonec jsou Dwarves of Eredluin, což jsou ti úplně ne, úplně na západě, v Modrých horách. Máš víceméně tři hlavní frakce, které můžeš hrát. Ne, já se tam něco vybral. Podíváme se na to potom, já to nejdřív pustím, já jsem nedal, Já no nevadí, no. už to postal, co? Chtěl jsem típnout, že by nebyl, že by byl time limit na bitvy, protože se mi kolikrát stalo, že AIčko se může borknout, ale to bylo jednou z bůh ví kolika bitev, takže jako možná to bude v pohodě. Každopádně zdravíme všechny v chatu. Vítejte zde. Tak, to bylo pozdravení, teď si můžete... Tak, Ano, pardon. to bylo všechno. To je naše Ano. jediná reakce, kterou máme na ten na chat. Ano. Jo, budeme ignorovat. Máme Discord. Že o sebe? Třeba, jak se opovažuješ tady prozradit naše tajemství vojenská. No tak jako my tam děláme různé věci, že jo? Samozřejmě. Nechci hardcore mod, děkuji pěkně, nejsem šílenec. Ale hardcore is fun, no. Takže, máme to hezky na normální obtížnost. A co uděláme, abychom si to pořádně prohlídnuli? Já na chvilku vypnu Fog of War, abychom se pořádně mohli podívat, co tady vlastně máme. Ty můžeš vypnout Fog of War? Wow. Samozřejmě ho potom zase zapnu. Někdo by řekl, jako, že to je, nevím, třeba cheating, ale... Já jen ukážu, co je můj plán, že jo.
Janaby. Vlastně tady na mapě máme potom na severu Angmar, který zase se vrátil a bude dělat bordel. Potom tady máš Verde, že jo, tady ty svoje trpaslíky. Aha. Zvelfové. Ono potom jsem to možná měl dát až na tahu 2, protože je skript pro AIčka, kterým Auto Expense se to prostě jmenuje. Jo. Že on jim to dá nějaký města na začátek, aby to trošku jako naklopo to AIčko, jako no, makej, brácho, jdi do toho. Vím, že se ti nechce, ale jedu. No, ale asi tak. To se vždycky potom na druhém tahu. Že vlastně my jediný, co máme, je... No, skoro nic, no. Máme Fenes Drunen a máme Amonsul. Tady jsem byl býval bydlívával. Jsme vás na kape. Vlastně mým hlavním cílem na začátek bude zabrat Deadman's Dyke, neboli Fornost, a potom Anuminas. Což byly vlastně dvě hlavní... Nejdřív Anuminas bylo hlavní město Arnoru a potom se to přesunulo do Fornostu. Potom přišel Wishking, rozkopal to a bylo to Arnoru. Což jako skript je, že musíme postavit tady tyhle ty administrační budovy. A jakož to je rozdělené na regiony, což i nám potom bude ovlivňovat, jaké jednotky můžeme stavět. Tak musíme postavit tři administrační pro království Cardolan, což je víceméně Fenes Drunen, Oscu, a potom se to táhne takhle podél, ale myslím řeka Anduin, se nepamatuju, až po Suduri a takhle. Tohle je celý Cardolan. Potom musíme dát tři v Arthedainu, což hlavně bude teda Fornost, Anuminas a potom to vede Berketa a Bardononiach. Ale tady si úplně nejsem, jestli se mi chce srát, protože tady už se bude táhnout Angmar, takže jako... Možná Berketa, kdybychom zabrali Anuminas, tak jako to se dá nějak zásobovat jednotkama. Tak časem s ním jako budeš muset nějak konfrontovat, ne? My už jsme ve válce. No vidíš, takže čím si s tím lape. Jsme ve válce s Mordorem, což jako mě asi srát nemusí. Já jsem možná někdy v budoucnu. Do Guldur, jasně, sami Goblins of Moria, který budou otravní. I hlavně tady budou otravovat tady v těchhle si auto. Ajíčko dost často útočí na Fenes Drunen. Takže, to budu muset trošku jako nějak zakopat. Angmar, samozřejmě. A Orcs of Gundabad, což je tady, hore Gundabad. A jinak máme spojenectví vlastně s Bree, což Ajíčko kolikrát posílá nějaké posily, takže hej, it's something. A z High Elfy, což jsou Roklinka a potom šedé přístavy, ale jako ti... Jako lehal bych, kdyby řekl, že mě kolikrát zachránili. Ale bych, kdyby řekl, že byli k něčemu. No, jako jo, příběhově touhle dobou elfové už nic moc jako extra nedělali. Takže já zase típnu Fog of War. Velké plány. Velké plány, jako bude to těžší, protože u Medivlu, což vlastně ten systém se objevil až potom od... Teď nejsem si jistý, jestli byl první Napoleon nebo Shogun 2. V těch dvou. Až teprve tyho, myslím si, že Napoleon. Teprve tehdy se objevil replenishment, automaticky, jo? Aha. Tady to prostě funguje, že pokud máš zraněnou jednotku, musíš jít dostat do města a dát retrain. Jo, a záleží, okay. Záleží podle toho, kolik ta jednotka ztratila. Jo, pokud třeba ztratíš, nevím, mám 139 u Dunedain Wardens, jestli ztratím třeba 20 a dám retrain, je ještě šance, že bych mohl rekrutovat další. Jestli ale mi třeba jenom zbyde 20, tak mi to prostě vezme ten slot a já musím počkat. Jo. Jo, a teď u každé frakce záleží, jak dlouho musíš čekat, než dostaneš další jednotku. Já se třeba rozhodnu, že si koupím na začátku nějaký tunedánský ubohýho plus nějakou kavalerii. A teď třeba musím čekat 42 tahů, než dostanu další Dunedin Rangers. Jo? To je dost tahů. To je prostě tím, že to je tak naskriptované, jako nastavené v tom módu, protože Dunedánských už touhle dobu moc nebylo. Aha. Tudíž spíš budu muset pracovat s těmi jako... Middlemen se jim říkalo, jo? Protože normální lidé, co žili v Middle Earth. Dunedánští, to je příběh na jindy.
Jo, takže já třeba budu spolehat jako vypravit můžeš, že jo? Na local militia. Nikdo tady nebude zakazovat. Hej, ale k tomu se dostaneme potom, že jo? Jo, takže to je víceméně ten herní styl, že já musím spolehat na žoldáky a podobné, prostě podpůrné jednotky. Jasně. Samozřejmě ten recruitment time se potom bude snižovat, jakmile získáme nějaké lepší budovy, shit, jo. To se zlepší. Ale na začátek prostě mám... No, tohle jsou bodyguardy, kdy vlastně 42 tahů vlastně než abych si koupil další do Dead in Range, což jsou jedni z nejlepších lučišníků, jako Missile Attack 7. Málo jednotek, které to zvládnou. Samozřejmě nepočítáme elfy. Jako. Jo, a potřebuju třeba Dunedin Region, což je jenom víceméně to, co máme ten Arnor. No. Kdybych třeba zabral tyhle, co tady bylo těch pár, myslím, tady byly 3 settlementy, tak to už je elfské území. Tam už je nekoupím. Dá se to nějak vohcet, ale jako nemůžu je tam rekrutovat. To jako furt zní zajímavěji. Takže, kolik vyděláváme šekelů? Někdo něco hraje na Steamu a já teď nic nevidím. Děkuju pěkně. Vyděláváme skoro 1000. Zatím, protože se taky počítá, když to má takhle ten modrý ten, ale modrý, když skoro fialový, tak to znamená, že ta jednotka má free upkeep ve městě. Jsou budovy, které ti to dokážou rozšiřovat a můžeš mít takhle, ale ne každá to bude mít. Myslím, že local militia je free upkeep. Tihle jsou taky free upkeep. OK, tak zatím všechno, co mám, může být... Počkej, myslím, že tihle nejsou Woodland Hunters. Jo. Kdyby si třeba rekrutoval Woodland Hunters, tak ti už se nebudou počítat jako free upkeep a už musím platit těch 155 za to. A vlastně tím, že to je medieval, tak si můžeš brát tu, že jo, brát posádku města a jít s ní do prdele. Yes. Což mi chybí docela. A pokud prostě vezmu Aragorn na tyhle dva rangery a odejdu s ním, tak není nikdo, kdo by to bránil. Tady prostě může přijít Pepa z Depa a říct si Fenes Drunin je můj a co já s tím udělám? Nic, já tam nemám jednotky. No, ale... Další dva generály, co mám bokem, je Halbarad. Ale jo, dva dunedánský hrančáři. A tady je Hirvegil, dva lučišníci a dva Wardens. Tady bývá město, ale já spíš přemýšlím, že vezmu Halbarada, zkombinujem tu armádu a prostě vezmem to přímo na Fognost. Hlavní prostě bude, abychom zabrali Fognost. Greg je na streamu. Lehce se opozdil, protože dělal porotu na pěvecké soutěži. Ale stihl to. Nice. Taky si myslím, very nice. A Panda se ptá, jaká je dnešní role, Save? Jaká je dnešní role? Jak moc všichni chcete být se mnou obnovitelé Arnoru? Něco s Arnorem, že? Když tady oni pro něj bojujeme. Obránci Arnoru. My jsme měli tým Rogážovat. Rogáž je mrtvej. On je mrtvej. Já ho musel utratit, Verne. A? Jak jako a? Rogáž byl hodnej. I don't care. Kurva. Já ty charaktery neznám sebe. Z těch všech men, co jsi říkal, tak jediný, co znám, je Mount Gundobad. Protože ta je ve Vorem. Jo, no tak, hej, že jo, když vznikla Warhammer Fantasy, tak oni defakt vlastně vzali pána prstenu a dali si kokain. Ta frakce se tam je, tak se jmenuje Goblins of Mount, že? Že to jsou Goblins, nejsou to Orcs. Jo. No, v rychlosti Immortal Empire Skarsnik začíná na Mount Gundobad, takže... Nice. Počkej, já to možná trošku jenom zeslabím ještě. Hele, já když tak musí říct ještě chat. No, pocit, že to bylo trošku možná, jenom tak jako o 10%, ne o moc. Grenidas je tady, zdravíme. Vítej! A Denny vlastně taky. Agexis, Denny, Deva, všichni jste tady vítání. Jo, nebo takhle, jako já ti ten chat hlídat budu, ale Google ne. Wow. Takhle víceméně funguje mechanika, kterou mají... Počkej, já to můžu kliknout. Podíváme se, co víceméně mají všechno jako Northern Dunedain.
je United Kingdom, tohle nemusíme řešit, Aragorn's Quest. Je to United Kingdom, vole, to jsme v Británii? Reunited Kingdom. Ah, sorry. Něco po tom, co Aragorn udělal, víceméně jak končí knížky, že jo, po Return of the King, když Sauron zhebnul and shit, tak víceméně Aragorn sjednotil, on zase dal dohromady Arnor, dal dohromady Gondor a prostě dřív to byly dvě království, on prostě udělal jedno. A to je, okay. to je skript, který můžu udělat. Jo, můžu udělat United Kingdom a potom tím vlastně začal čtvrtý věk, Enshin, ale to je další. A dál už ten příběh pořádně, jako, myslím, že Tolkien měl aspoň nějaké, jako nějakou myšlenku, co chtěl dělat, yes, ale myslím, že udělal prý nějakých pár stránek a pak se na to vykašlo. No, co více méně je jako věc, normálně to je jako Mercenaries, ale to já můžu třeba koupit pár jednotek, ne všechny, ale které má třeba tady Bree. Jo, a tady já takhle můžu chodit po lidských územích, já můžu takhle kupovat třeba elfy. God damn it! Já to tě sere, to tě musí sere hodně, že? Jako kinda, možná oni mají kurva dobrý lučišníky. No, já třeba koupím ten Breeland Militia, protože ti jsou expendable na rozdíl od mých dunedonských. Yes. Tak, tak a vezmu Hirbegila. A jestli to dobře pamatuju, jo, tady jsou Barrow Whites, což jsou prostě nemrtví. A mají obry, no, they have a cave troll. Počkej, nemrtví mají obry? Vedou to tady nemrtví a mají jednotku obrů, mě se ptej, jo, jako. Goblin Heavy Archer, z toho seba nemusím, tohle je shit, tohle taky chcípne. Takže pokud prostě sejmu hlavně ty obry a ty Barrow Whites, mohlo by to být dobrý. Jako budeme mít dost lučišníků, což šekelově, pořád vyděláváme, to je hlavní. Tady se rekrutuje, takže, co dál, tady nic neudělám. Já koupím Carpenterza, protože to mi sníží aspoň ceny na budování, což kolikrát, když něco stojí třeba dva táci, tak jako... Děkuju pěkně. Řekl bys, že to není jako cash money, jo? To není košer. Košer, dobře. Mezitím, co dělají goblini? Jo, už zabrali... Jo, tohle je možná to, co... Myslím, když jsme se to koukali, tak tohle bylo Rebelu a potom na tom tahu dvě dostali Anor-Enorod a Brunos to už začínali, což Anor-Enorod by nemusel být špatně, protože by mohl být Zlatý důl. Já vím, že jsme přímo na hranicích z Morí, což vlastně je rozdělena na dvě části. No, jedno je Khazad-dûm East, což už mají trpaslíci, a druhé je Khazad-dûm West, což mají koblini. Potom tady mají další hlavní město, teda velký město, tady jedno, a to je všechno. A je tam Balrog? Ano, když zaberu Khazad-dûm West, tak spustím Balroga. Nice. Jak pro koho? Ako, nice. Ork Overseer, Goblin Archer, z toho seba nemusím, Goblin Band. Oni asi pravděpodobně vezmou těch dhujin, hádám. Uvidíme. Hej, Orbicus čeká Divide and Conquer verzi 5, ne? Kdo z nás ne? Ale už to taky trvá skoro rok, že jo? Mám pocit, že což tohle to mám verzi 4.6, to vyšlo nějak v dubnu 21, jako. 2021. Ale tak jako furt se na tom dělá, ne? Jako... Jo. Pořád dávají jako info, co se vylepšuje. Tak aspoň, že tak, že jo? Což mi je absolutně jasné, že to bys tak vyjde, vole, nějak měsíc po tom, co jsem tohle z toho začal, s mým štěstím. Klasika. Dwarves of Eredluin mají spojenství s High Elfy. Jo, jsou tady story skripty, víceméně. Což dva z nich mě zajímají, jak dopadlo, protože jinak může nám to pomoct, anebo nám to může všechno totálně zesrat. Což... To tak bývá. Opět, já dám jenom na chvilku jako toggle F-ovi, aby se vidělo, o čem mluvím. No. Za prvé byly teda Dwarves of Eredluin a potom tady Enedwight. Potom je třetí jako Variax of Khand, ale jako co na druhé straně mapy, to mě fakt nezajímá. Jo. Ty skripty jsou za prvé, když jde o Dwarves of Eredluin, že Sauron jim nabídne prsten,
A je šance, jestli Ajíčko ho přijme nebo odmítne. Když ho odmítne, budou pořád mý spojenci. Když ho přijmou, přidají se k Sauronovi a jsme s ním ve válce. Což najednou mi dělá nepřítele nejenom, že vole na východě, na severu, ale ještě i vole na západě. Ten další skript je, když Saruman nebo Sauron, začnou rytpat do Enedwaith, tak ti se k ním můžou přidat, takže bych nejenom měl na těch třech stranách, až i z jihu nepřátelé. Jo, a byly hry, kde jsem měl fakt neměl jsem štěstí, a Enedwaith proti mě šel do války a zároveň Ered Luin vzal prsten. A potom je šance, že modří čarodějové, z toho jejich řádu, jak je Gandalf, Saruman, Radagast, a potom je, nepamatuju si ty dvě jména. Radagast, vole, vaši... Ano, jenom s Ačkem. Radagast. Já vím, že to je Radagast, je to Radagast, že jo, ale... Jo, ale vyslovuje se to jako dost, ani ještě se vyslovuje jako Radagast. Jo, okej. Okay. No tak, on, že Tolkien si to vzal podle pohanských, že jo, mýtů and shit, takže jako, proč ne. A vlastně modří čarodějové dojdou do Variagum a je šance, jestli se přidají k Sauronovi nebo ne. Málo by se mi stávalo, jako, že se přidají jako k nám, ale jak říkám, jsou na druhé straně. Jako. Fakt neočekávám, že by mě tady najednou objevila se Armada Variagu a jako, jo, přišli jsme na pomoc. Ne, šer. Yes, my lord. Mezitím, vy dva. To battle. Your orders, my lord. Assembling a mighty host. Tak, uvidíme, jestli zautočí. Další jednotky už asi kupovat nebudu. Já bych aspoň trošku vydělávat. Jo, jak píše Mroz, plus ještě na jako Ar Adonai, ale jako ti už jsou, my jsme ve válce rovnou s Gondorem, takže jako s těma asi kamarádi nikdy nebudeme. Haradrim... Zkusím, bys to mohl, ale... Ne, nejsou s tím obyvalce, ok. Ale jako my si úplně rozumět asi nebudeme, protože jsme přesně na těch dvou opačných polech. Ne. Jo. Což... Vlastně... Nevíš co, fuck it, dáme si story time, vole. Není vidět na mapě ani ten jako kousek, co zbyl, ale původně Dunedain přišli z ostrova Numenor. Což víceméně byly dva těch typů lidí, jako middlemen, jak jim říkají, ty, co prostě normálně žijou ve Středozemi. A potom byli Numenorians. A my jsme pod útokem. Pak, já jsem doufal, že se nebudu muset řešit ještě tady toto. Co to je? Tohle je Orc Fighters, to řešit nemusím. Tohle bude trošku větší strana. Okidoki, já se to uložím. No, go for it. Počkej, věřím ti sebe, určitě to zvládneš. Stream battle save si to dám. Tak, před každým tím, pro jistotu by to náhodou chtělo crashnout, je to Medieval 2, jako se zvudem. Jo, a hlavní věc teda u Numenorien, co proti normálním lidí, je... Oni žili extrémně dlouho proti normálním člověku. To Pureblood Noble klidně třeba dokázal žít 3 století. Což tak takže i přesto, že Aragorn třeba nebyl pure blood, tak jako, že jo, když je příběh Pána prstenu, tak už jemu bylo, myslím, nějak skoro 90. A ještě i potom, myslím, co se stal králem, tak vládl, myslím, nějak 150 let. Takže jako 240 na neúplně pure blooda není špatný. Jo, ale ten problém bylo, když se vlastně na trůn dostal, se jmenoval Ar-Pharazôn, a Ar víceméně byl jejich výraz pro krále. A mu se nelíbilo, že vlastně on chtěl vládnout většině, jednoduše, jo. Prostě záviděl tomu daru v uvozovkách, co dali bohové elfům, jejich nesmrtelnost. Byť teda bohové to přesně zamýšleli obráceně. Jo, že prostě smrt byla zamýšlená jako dar pro lidi, aby prostě nemuseli být věčně na tom světě a jako, co tam bylo, protože jaký nic nedělá, že? Ar-Pharazôn to viděl teda obráceně, zvláště protože mu do ouška jako blábolil jistý Sauron. Určitě fajn týpek, že jo? Určitě fajn týpek, úplně v pohodě.
On se tehdy vydával po různých zemích, jako snažil se trošku konvertovat lidi na svou stranu. Objevovali se kulty potom na Numenoru, kteří ho rovnou uctívali. Tak. Já budu trošku hrát vole na hraničáře a budeme hrát hit and run. Vy zaměřujte tak těhle pak, dobře vy na ní nevidíte, zaměřujte tyhle, tak. A ti nám jdou z boku, to jsem úplně nepotřeboval. Takže já vás pošlu sem. Je na hovno, že se nemůžu volet, otáčet kameru doleva, protože potom mi to hodí na jiný monitor, ale stane se, no. A co Sauron potom nakecal Ar-Pharazonovi je... Hele, co kdyby ses prostě vydal do Valinoru, což víceméně byla země neumírající, kam odcházeli potom elfové, jo. Byla to doslova země bohů. A on prostě přesvědčil Ar-Pharazona, aby udělal invazi do Valinoru a doslova si vzal tu nesmrtelnost. Ar-Pharazon dost blbej na to, aby to udělal. Prostě udělal obrovskou flotilu, a aby udělal invazi do Valinoru. Což asi není úplně překvapení, že bohy to kinda nasral. Jakože se jim někdo začal srát do písečku. Tak, no ne, fakt? Tak povolali The God. Jo, oni jsou menší bohové, jsou Valar. A pak je prostě The God. Jasně. Ten... On normálně prostě otevřel zemi, aby to prostě spolklo tu flotilu. A potom hned se podíval na Numenor a řekl, tak to jste zesrali, a potopil ho. Celý ten ostrov prostě se potopil, Numenor byl v hajzlu, až na těch pár věrných, jako byl třeba Elendil, který ta frakce byla jako věrná tomu stvořiteli, když dostali alespoň varování, takže něco málo prostě z těch Numenorians, co zbyli, dokázali je vzít do Středozemě a tam založil prostě království Gondoru a Arnoru. Každý, jo. Myslím, Elendil založil Arnor a Isildur, jeho san, jeho syn prostě ten založil Gondor. A takhle to pokračilo dál. A potom ti někteří přeživší, byť to myslím není pořádně kanonický, ale jako byli zmíněni Black Numenorians, Black Numenorians, protože byli takhle zmiňováni, protože pořád uctívali Saurona, tak to je ta frakce, kterou tam máme, jakožto Ar-Adenine, což myslím znamená jako King's Men. Prostě Numenory si pořád věrní Ar-Pharazonovi. Takže jako s těma pravděpodobně nikdy jako přátelé nebudeme, co si bude. Ještě teda jako můžu dodat, že pokud by měl někdo nějaký lorový otázky na Lothar Univerzum, tak dneska máte možnost se ptát. Já to nevím zase tak moc, já vím něco, Silmarillion už se... Teď si kecel tak dobrých 20 minut o loru toho světa, takže nic se nejde úplně jako u toho, jako u Warhammeru, tam vám dokážu dát prostě detaily, ale jako Silmarillion už jsem nečetl kdo ví jak dlouho. Mám v plánu se na to samozřejmě zase vrnout, jakmile vyjde. The Thing. Čekejte tímhle směrem. No počkejte. A nebo já vás pošlu tímhle směrem. Jak jde za tím boys, ne? Hit and run pořád děláme. Jo, vůbec... Jo, OK, tak tvoje... tu flotilu potopil bůh moře, ale prostě jako zavolali na pomoc jako The God. A tvoje frakce, respektive tvoje armády, jsou stavěné na jaký styl? Na začátek spíš asi budeme trošku křupavější. Jako bych spíš na ten long range fight. Nechceš se dostat do dlouhotrvajícího melečka. Jo, jako, než bychom tam neměli problém, ale my si nemůžeme moc dovolovat jako ztráty, to je právě to, jo, s tím, jak máme dlouhý recruitment, ten shit, jo, tak prostě je lepší mít tyhle ty expendable. Jo. Už já je rovnou pošlu dopředu. Come together, my friends. Tak. Přesunu Halbarada a vy vás chci tady
A vy budete aspoň lovit ty troly, ještě než se dostanou k nám. Kde jsou kurva? Bych se velmi rád vole... Počkej, je tady někde... Jsou někde kontrolky? Fuck! Delay options? Ne, ok, I'm fucked. Je to těžko otáčit ta kamera, když prostě blbě najedu, že ona to místo hodí na jiný monitor. Jo. A samozřejmě Medivo tohle nikdy neměl pořádně vymyšlené, no ale nevadí. Musíš se snažit. Fighters. Zaměřujte tyhle. Tak. Mezitím, co dělá druhá skupina? Ještě nic. Zatím žije. To je hlavní, tak to chceme. Jo, určitě, jsi si jistý? No jako ano. Ale víš se, jako kdyby to třeba byli skejvní, tak bych řekl, že tady ta skupina klidně může umřít, ale... Hele, takhle nicméně fungují goblini, jo? No, krása. Tak. A já je pošlu a aspoň nějak poškodíme prostě ty troly. Že ti si naběhnou do mlečka, tak jsme fucked. They have cave troll. They have cave... No, kež by jednoho. Jako to je takový to prostě... To se mi strašně líbilo, že když jsme poprvé zapili Vermintide. No. Tak jak vidíš z toho pohledu normálního smrtelníka, jak na tebe naběhne ty vole... Jenom debilní Red Ogre. Tak si říkáš, ty vole... A jako nechtěl bych být imperiální pěchota, no, jako to si bude. Jako stejně tak bych nechtěl být vole gondorský voják, jako. Jo, to samé tady, že jo. Normálně bojovat proti obrům, nebo a horší. Nebo jako ty absolutní vole, až skoro mitriolový koule, které měli rohanský, aby vole najeli na olifanty, jo, jako kámo. Bych se zesral v tom sedle, jo. No tak ale jako, great balls of fire. Tak. Měřujte a ty. A Kriegsman je tady, zdravíme. Kriegsman, vítej. Jsme hraničáři, jako budeme hrát na hraničáře, vole. Hele, hrajte jak chceš, hlavně vyhraj. Budu velmi rád. Jako atomovku asi nemáš, takže tady ti neporadím. No úplně asi jako Tolkien nezamýšlel, no. Máš třeba nějaký orbital laser cannon, teda si taky nemůžeš mít co? Hele, jako myslím, že tě zklamu, no. Nějaký tanky, nebo ne? Dobré, já budu držet hůku, radí. Jako dobrý, už jsme sejmuli dva. Dobrý začátek. Z kolika v té skupině trolů? Z 12. Tak to je dobrý úspěch zatím, bych řekl. Pál, my se rozběhli. Tak, good luck. Myslím, že nejsou zrovna happy, jakože do nich střílíme. Budeš ho potřebovat. Rozdělíme se na tři strany, nemůžu běžet vole všude. Takže obětujeme jedno křídlo. Operace, kryjte se za kým? Jo, oni se vydávají za touhle jednotkou. Tak tamto... Operace, kryjte se za tamtou jednotkou. Koho obytovalaš? Řekni mi to. A nikoho, ale s trochou štěstí. Ale někoho obytuješ. Ale jako už jich chcípl pět, hele, to je dobrý. Tak, jako je to dobrý začátek. To horší je, že tady je Borgpack, vole. A to jest? Prostě vrci, ale jako rychlý hovadiny. A už jsme tak. Pod palbou, okej, okay, to není dobrý. Jasně, vlčí jednotky prostě. Kinda. Okej, okay. To není dobrý, to není vůbec dobrý. Hlavně, když nechcípne velitel, vole. Okej, okay, Halbarade a Bando budu vás tady možná potřebovat. Všichni, jenom šest, půlka z nich je mrtvá. Někteří z vás zemřou, ale to je... se stává. To, se stává. Stávají v lepších jednotkách, jako. Dobrý, nádhera, 3-1. Už prostě mají málo HPček. Tak to rád vidím. Modelů, že jo, měli dost, ale nahytoval si HPček, ale je dobrý, ale jako.
Jako ztratil jsem pár hraničářů u generálových jednotek, ale to nevadí, protože oni se doplňují automaticky. Bando, vy jste kde? Okay, viděl jsem dalšího zhrnout. Herbegil je tady, tím... Co pak? Upladil lembasem. Třeba myslím, že alpský chleba je asi nezajímá, ale... Tak jako zkusit to můžeš. Vy už se přesouvejte. Poslední. Bring him down, Legolas! Fuck. Dostal se do pichoty? Jo, jo, no ty vole, ještě to je friendly fire, nádhera, jo, jo, tak to máme rádi. Empire Experience, už to vidím. Kámo, ty vole, my jsme zabili víc vlastních, ty vole, tím jednou salvou, vole, než ten troll, vole. Už je to mrtvý? Z čeho je ta věc udělaná, vole? Z čeho seš sakra udělaný? Kámo, koordinovat tyhle jednotky fakt není sranda, ty vole. Dobrý, je to mrtvý, fajn. Lembas is the new bubble tea. Wow. Tak, všichni sem. A nebo, když už jsme rovnou tady, jsou tady někde ti... Jsou učišníci, Goblin Infantry... Já jsem sakra. Koho jsi ztratil? Já hledám... Někdo zhebnul. Hervé go zhebnul, stává se. Na sebe. Jak se mu to povedlo, vole, nebylovi? Někdy si ho asi nechal, ne? Já asi se nechal pokusat Verkem, ale nebyl. Jo, tady jsou tím... Bude strata nebo přežitel, ne? Bude to na prdele, jako... Vle, hrdiny se seženu další. Tak zaměřte ty Berlites. Wow. Monarchy stop moc pěkně. Je ta věc pěkně potrolila. Funny. Funny joke, kurva. Dead jokes plus 5. Kámo. Už teď s těmi generály plýtváš. Ale on ani není, to je prostě jen generál, ani ne součástí jako family tree, takže jako ne. Promiň mi to. Ale nebyl součástí dohody. Nebyl součástí dohody. Tak Heavy Goblin Archers. Počkej, zaměříme tady ty skurvený vrky, protože už mě serou. Přesunu sem. Tak. Hervegil je součástí family. Ne, není. No teď už ne, no. Ne, on prostě není v tom family tree, vole. Tak si nevymýšlej, že tam že je součástí family, vole. What the fuck, jako. Hej, hej, Mendermane. Auj. Tak. Shield wall. Ale jsou goblini, jako to snad nemůže být tak hrozný. Kámo, bracho, jak těžký je zabít pár vrchů, ty vole. Co se to kurva za... Já si myslím, že to můžeme zrychlit. A co můžeš? Tak to zatím to vypadá dost dobře. Postříleli jsme ty vrky, ještě ty... Výborně. Orkové zdrhaj. Barovajc už je jenom 7. Což tam je i jejich valita, takže jakmile toho sejmeme, tak jako bude to jejich uchu. To je on. Myslím. Jo, enemy general is dead. Kreténi se vrací. A ne, jsou naši kreténi. Ty vole, ale ta jako mele animace jedna, tak vypadala hezky. Tak, víte co? Přestaňte střílet, tak raději. Dorazíme ten zbytek těch Goblin Archers. A je to. Hrdinské vítězství. A jenom jsme ztratili Hervegila, ale... Nikdo se nepamatuje stejně jeho jméno. Chválně, Vrde, řekni, koho jsme ztratili. Nějakýho vole fakra, já nevím, no, ty vole, nebyl součástí dohody. Ani vrkne se nepamatuje, koho jsme ztratili, takže dobře. Říkám, nebyl součástí dohody, takže mi to nesede. Hele, vezmi to takhle, aspoň je to nižší upkeep. Nemusím teď platit jeho jednotku.
Ale furtnost. Glory, honor, victory. Tak, když je součástí rodiny, a oporad není... Nevadí, jdeme dál. Ještě něco by se nám chtěl říct, Seba? Ne, pohodě. Já koupím local militia, bychom nějaký podpor, počkej. Smícháme ty jednotky dohromady. Chtěl bych... Tak Pentru vzat. Třebu tady snížit ceny. A potom se vydáme pro Anuminas. Počkej, tady uděláme věž. Aby to nás pospotovalo. Mezitím tady počkáme na tyhle bandy. Debilu, více mi takový, příjemně dobrý. Kinda, možná, třeba asi. Použitelný. Použitelný, asi tak. Já pošlu Arafora sem. Který potom mi tady bude hlídat tuhle tu srandu. Bude mi hlídat město. Tak a můžeme dát další tah. A teď, jestli goblini zaberou Tirdhuin, tak já tam pošlu Aragorna, ten je zbije, bude, vole, fucking šmeci. Dajem přes hubu. Dajem přes hubu, přesně, protože jeho jednotka je fucking broken. Wow. Goblini ani nedokázali zabrat, vole, Tirdhuin. Leskám. Kámo, to je banda retardů, ty vole. Já jsem to goblini, co bych chtěl. Elementor mene, říká to hra, takže je to asi pravda. No jo. No během příběhu těch filmů, jo, prostě během příběhu Pána prstenů, mu je už 87. Ale to ještě i předtím, jako. A chcíplo nějak v 240. Jako. Yes, my lord. A to je prostě ta numenorská krev, no. Jednoduše. Tak, já pošlu nějaké posily. Your orders, my lord. Radí, tady budeme jedeme dohromady. Und jetzt, for my next trick, dám 4 jednotky tady do pevnosti, protože z toho máme free upkeep. Co tady můžeme myslet dál? Local archers. Und jetzt, mach das Fenster zu. Počkej, máme tady jedny Dunedin Wardens. A vezmu si jedny extra bordes odsud a já jsem to posral. Nic jsi neviděl. Já by zajímalo, co jsi udělal, já jsem nic neviděl. Došel mi movement. Já nemám... Já když jsem spal ty armády, tak jsem neměl movement na to, abych zautočil. Fuck! Tebe nechci. Co tady, tady nebudeme dělat nic, za další dva tahy máme jednotky, takže... Co? Pošlu kavalérii do Fenazdrunen. Ne, šekely pořád v cajku. Je, do čí, čí je to krev, hlavně že teče. Oh wait. Špatný univerzum, těsně vedle ho, těsně vedle. To jako... Líbí se mi tvůj přístup. Kousíček a byl bys tam. Takže vezmeme Expendables, vezmeme... Počkej, kolik tady máme? Dvoje hraničák a vezmu ještě ty třetí. Takže... Všechny, ber všechny. Všechny. Tak, a Arafor bude hlídat Fornost. Potřebuju kasárna. Yes, my lord. Ale stejně nemáme movement, takže tady prostě počkáme. Aspoň bude mít ten jeden extra tahle s šekelama. Teď si vezmeme Tirdhuin. Tak. Raději uložit. Co mají k dispozici? Sellswords, to asi nejlepší jednotka, co mají. Nějací lučišníci a Hlafions. Ohojo. Jsou French, nejsou French, co? Asi ne, hele. Zase těsně vedle. Co spíš Angličani? Okej, cool.
Takže dáme hraničáře sem, tady dáme Aragorna a jeho... Jo, on má special jednotku vlastně jenom pro sebe, Grey Company. Tedy třeba Dunedain Wardens mají 8 útok, 17 defense. Není špatné, dobrá jednotka. A? Okay, aha. Grey Company, 17-34. A mají, okay. A mají 0 upkeep. Jo, chápu. Takže OP. To jsou prostě ti nejlepší z nejlepších, které Dunedain jako mají k dispozici. Ale. Jasně. Ale nikdo jiný tu jednotku nedostane, že? Pokud Aragorn zhebne, tak je hotovo. Kde jsou jejich střelci? To jsou Waffians? Chci zaměřit ty Woodland Hunters. Bunch of Waffians. Waffians. Taky máte dost... No, už se na to asi nemůžu podívat, fuck. Tak, už se nedostřel. Ale myslím, že Dunedin Rangers mají jedno z těch lepších dostřelů. Tak uvidíš, jo. A žádné trasírky. To byly časy, ty vole. Jo, ale jak jinak budeš vidět, kam se střílí? Jako. Na sebe, a držíš už. Na to nemám co říct prostě, no, dostal z mě. Hej, damage dobrý. Damage dobrý. Teď to jenom ještě nějak jako rozdýchat, přežít, že jo? Musí na ně pošlu Aragorna, vole. To je jako rovnou zo strach. Jasně, jako... Nejlepší generálová jednotka ve hře má Sauron. Shocking! Jak moc je OP? Jakože hodně OP? Nebo zvládnutelně OP? Hodně OP. Zvláště pokud nastane skript a Sauron dostane zpátky prsten. Kámo, to je potom... Jakože... Jo, okay. To se může stát. A to je potom pařba, jako. Já věřím, že je pařba. Tak, uděláme flanking manéver číslo 27,4. To normálně nebudou čekat, hele, jako, protože to ještě není úplně dokončené. Nemáš to kompletně vymyšlené, jo? Zatím jsem vymyslel jenom to, že je flankneme. Já jsem se ještě nedostal. A kde jsou sellswords? Tady smíchaný, vole. A ty se mi tady obkrytalo, že jste smíchaný, jako. Je jedno, že jste míšení, teda co? Jako neříkám, že my absolutně nebudeme jako míchat krv Numenoru, jo, my tady budeme dělat jistou jako pure blood. Hunters, vy zaměřujte. Ale co? Asi pořád ty jsou sons. Takže prostě ztráty u Grey Company nás nemusí srát, že opět oni se doplní. Já jsi říkal, že jsi vlastně... A oni se doplní přes bitvu, že mají regen, nebo prostě... Ne, na konci táhu se doplní nějaký počet. Myslím, okay. Že to není full počet, ale jako za je jeden tah třeba, ale je to něco. Jasně. Myslím, že tohle můžeme zrychlit, jako tohle je víceméně hotovo, jako... It's a rap, jako... They have lost half their men. Tady co ještě řešíme, jo, tyhle. To byl Aragorn sám prostě zabil její velitele. Tak to má být, to je chlapec, to je chlapák. To je frajer, ty vole, ten Aragorn. Mohl by se někdy z něho stát král třeba, jako? Kámo, ty vole, ještě si představ, že by třeba, já nevím, si vzal de facto dceru, vole, elfského krále, jako skoro, jo. Kámo, to by byl frajer, vole. Kámo, ty vole. Takový bowler, no. Volin. Ty vole, a dokážeš si představit, že by třeba, já nevím, třeba získal armádu mrtvých? Ne. Ty vole, ne, ale to už přeháním, já jsem... Ne. This shit bossin. Ne, někdo zbyl, vole, kde je? Kdo zbyl, zbíte ho. Kdo se zbyl? Jo, tady. Waffians. On mi zabil vole Dunáckýho, to jsi neudělal. Kámo, ten bandida je tak snad, ty vole, jako, no, tak už není, no. Tak jako, hele, snažil se, bych řekl. Myslíš, že se ani nesnažil, nebo se snažil aspoň trojičku? Ale jako jo, kdyby to přežil, tak já bych mu klidně odpustil, možná by ho přijal mezi své. Ale nepřežil. Ale nepřežil, prostě nebyl dost dobrý.
A když jsme pravdu, jako to jsme říkali, to se nikdy nemůže stát, jako to ne. S čím mi řekněte, jako, že třeba sjednotí dvě nejlepší, největší království, jako. Kale, to se, kámo, co to jaký fantasy tady děláš, ty jako. To si šňupnul. A most noble conquest. Kolikže to? 2000 se... Oh, kolik, zlo se prkám, obráško, jako. Jde mi kasárna. A já pro jistotu pošlu Aragorna do Fenestrunen. To jsem možná neměl dělat, ale už jsem to udělal. No dobrý, když snížím taxis, tak mi tady nebudu mě rebeli. Well, I did it anyway. Tak, šekely krásné. Další věc u dunedinských jednotek jsou kinda spicy, jako na upkeep. 240. Tohle jsou ještě dobrý, ale potom ty late game jednotky, jako třeba 450 vole za kavalérii, za jeden na jeden tak. Není úplně jako něco, co bych dělal často, no, tak to řekne. Jo, už máme se. Ne, nemáme. Končil jsem to? Asi ne. Teď ukončím tak. Jo, Dony, já jsem si všiml, že tady mají kinda nakombinovaný... Někdy soundtrack z Pána prstenu, obviously. Někdy jsem si všiml, že tady soundtrack ze Zaklínače. A i z nějakých filmů, mám pocit, že jsem si všiml soundtracku z 2010-kovýho Robina Hooda. Když byl, kde je Russell Crowe. A mám pocit, že jsem slyšel dokonce i Království nebeské. Yes, my lord. Zajímavý. Ale jako jsou to takový ty volby těch soundtracků, které si ani, pokud nevíš, že to je Zono, tak to nepoznáš. Tak to nepoznáš, protože každý to se ví. Navíc oni to myslím udělali i, jelikož spousta lidí to buď streamovala, nebo dávala třeba na ten, na YouTube, tak aby zas tak moc nemuseli se srát s hudbu. Nevím, většina lidí si prostě tu hudbu vypne, když to chce streamovat, anebo jako já, mě je to úplně. Koupím ho Woodland Hunters. A jako jich 155, vlaze mi zatáhnu za dvě. Co tady? Tady si můžu tak maximálně vysrat boko. Já nevím, ty vole. Udělej to. Do it, pusy. Tady postavíme Rangers Hall. Něco, co nestojí Myland, jako. Letter Tanner. Sure. Tady potom našetříme na doly. Bude více šekelů. Tak. Zkoušel, jestli jsem někdy zkoušel hrát za Dorminion. Tvoje, nebudu hrát za Itali, děkuju pěkně. Ale proč ne? Ne, mě Dorminion nikdy nezajímal. Fuck. Já jsem kinda doufal, že by neudělal je protiútok, ale jako... No dobře, no. Oni mají těžkou pěchotu. Nějaký armor piercing máš, nemáš? Nebo no. co tady funguje na těžkou pěchotu? Ne, jednotky tak mají armor piercing, ale já si nejsem jistý, že... Počkej. Myslím, že Dunedain Steel Bowmen určitě mají, ale to je jenom jedna jednotka. Jo, armor piercing missiles. Ale jako zbytek, jestli mi to probil... I don't think so. Hele, já to zkusím. Only one way to find out, jo? Já to zkusím, když tak to načtu. Asi zase budeme hrát, vole, hit and run, jako. Ale jako, good luck. No budu vám potřebovat, si myslím. Potřebuju, vole, nějaký učišníky, vole, se sabotama. Hele, komu by se to nelíbilo? APCR Arrow. Počkej, a já pošlu do Dunedinské blíž. Tak uděláme... Uděláme tady formace. Formace stádu. Zaměříme toho jejich velitele.
Takže ajíčko se tady bude chvilku formovat, což mi dá chvíli, abych aspoň dělal trošku bordel. Aby si žil něco zkusil ještě. Jop. Nějaký první strajk. Tím dobrý, ale jako ne velitel. Já ten nevidím. Nejte vlajkonož. Tenhle možná? Okay. Radši se stáhne muž. We do the day and we'll fight for you. We do the day and we'll fight for you. Okay. Tak. Jako takhle, že jo, aspoň jdou za tebou. Nebo počkej, to je oni udělali sell out, nebo? Jo, oni sell out. Jo. Že co si budem, ty jednotky jsou hodně lepší, no. Jako. Ty vole, víš co? Já udělám normálně big fucking brain move. A budem se stahovat. Jako, že jo, mi napadlo zkusit jim prostě zabít jednotky, aby je neměli a potom odejít z té bitvy, že jo? Yes, to je taky možnost. Takhle jsem to dělával v jiných vodem, sorry, v jiných toku vody. Prostě jsem třeba zabil 4 jednotky z 18 a potom jsem prostě odešel. Tak já přesunu ty Gledanské tady ke kraji. Když zemře Brilliant Militia, tak jako no, co se dá dělat? Myslím, že se rozbrečím pravděpodobně jako. Oh, oni chtějí moje Wardens. Interesantní volba. Tohle jsou kopí, víte přesně, co kopí dělají jako proti kavalérii? No přesně tohle, no. Člověk by řekl, jako, že kopí jsou kinda dobrá proti tomu, ale... Ne. Nevěřím, fakt? Jako. Stejně kecáš. Já se omlouvám, už to neudělám. Hej, naše Brilliant Militia aspoň útočí, vole, na ty. Na jejich útočníky. Ne, ale jejich pěchota je zvláštně zafixovaná na tu moji, což toho můžu využít. Prostě prát do nich. Tihle nemají štíty, takže jako, hej. A žoldáci si vždycky dají sehnat nový. Ano, a jak říkám, prostě nahitovat co nejvíc, že jo, potom zdržat jako. Jo, počkej, tyhle musím stáhnout. Jako nechci pojít zrovna moc, co si budem, ty vole. Budeš navíc potom možnost dotáhnout nějakou jinou armádu ještě na pomoc, anebo... This is all you got. This is all I got. Tak jako too fucking protože, bad. Protože no? Já ještě musím hlídat jako to málo, co mám ve Fordostu, musím... Tam musím nechávat, kdyby Angmar najednou začal dělat bordel. Což oni se objeví velmi brzo. Fakt pronásadujou, vole, ty jedny Wardens, what the fuck? Uvidíš to, možná to budou jako high priority, aby tě prostě zabili hned, že jo? Jo, že to může udělat největší damage. Jako nevím, jo, to nevadí. Vystřílejte na tuhle jednotku. Nebo, ne, na ty učištěky. Tihle Wardeni se... prostě trošku proběhnou, no, jako. No, jim stříme dozad aspoň. Brilliant Militia hrdinský... chcípaj. Zaměřte toho aspoň. Goblin Bodyguarda. Volley! Jako skoro. Jdu na pár.
No, abych možná řekl, že je čas na ústup. Dokázal jsem jim aspoň jako zničit nějaké jednotky, nebo nic moc? Jako aspoň ten goblin, what the fuck, kudy to jdete? Mám několik otázek. Line je tady, proč nejdete rovnou k tomu? Obětujte se. Co? Jaké šance, že byste zabili toho velitele? No takový pozit, že ne. Já ještě trošku nahlodáme, vole, tam tu. Uvidíš, no, uvidíš, jak moc velký ztráty jim budeš schopný dát, že jo? Jo. Pokud se nebudou, jako pokud se nesmínou vyhýlovat, tak možná potom budeš mít větší šance na to, že bys to mohl dobit. Hej, jejich generál je mrtvej. Hej, stáhnem se už. Generál automaticky musí narekrutovat nového, nebo ten prostě he dead? Mám pocit, že ten, když prostě bude mrtvý, tak celá ta jeho jednotka zmizí. Takže už nebudu mít kavalérii. Tak, jako, at least something, že jo? No tady musím trošku dělat, vole, jako něco. Kým směrem se vydat? Oni to fakt prostě prochází tudy, to je dementní. Prostě jděte k té červený čáře? Prostě zdrněte. Já to tak kurva těžký, jo. Jako fakt si nechce. Au. Tak. Pusťte na ty čáře, s ním překročte. Funguje to? Funguje to. Co vy? Ježiši Kriste. Kdyby mě vaše životy zajímaly? No, jako nezajímají, že jo, ale... Ok, chvilku počkáme. Oni určitě brzo zjistí, jako, kudy se vydat ven. Mají nečas. Jesus fucking Christ, ty vole. Vás pošlu tady do toho rohu. Víc obvěz už vám to ani nemůžu udělat, jako. Ale hej, poškodili jsme nějaký ty jednotky. Jejich hrdina je mrtvej. Tenhle tak to nedáme, ale můžeme to potom zkusit znovu. A zas tak těžký ztráty to myslím nebyly. Nebylo to nic, co bychom nedokázali prostě nějak dát dohromady a... Jesus fucking Christ, hro! Co děláš? Ne, my se nebudeme stahovat. Fuck you. Ne, jako vážně, co to je? Defeat seems almost certain. What the fuck? No, jde vidět, že se toutvory jako neměnily, co se týče AIčka, pathfindingu a podobných jiných věcí. I am so fucking confused right now. I am confused. Wow, jedni už se konečně dostali ven. Stáhněte s... Vole, překoč to blbou demarkační linii, ty vole. Kámo, Jižní Korea, Severní Korea. Vyber si, kde chceš být. Ty vole. Vole jsem v životě neviděl. Clear defeat. Jako jo, máme větší ztráty než oni, ale já jsem ztratil většinou light infantry and shit, takže jako... Jednotky ti vždycky zdrhají na stranu, ze které jsi přišel, seriously. To vypadalo jako, že se tak stahovali na stranu... Prostě, kurva. Přemýšlej trošku nad tím. To nebylo ani zdaleka, ty vole, jako... Ano, přišel jsem ze severu, tak se stahovali na sever. A proto se každá jednotka vydala na jiným směrem. Fall back and retreat. Makes sense. Pulling back from the walls. Except it doesn't. Fine. Vítej v rodině. Your orders, my lord. Počkej, tebe dám sem. Your will, my lord. Tak. Yes, my lord. My lord. Bando, druhé kolo. Yes.
We shall continue tomorrow to battle. Ordered by your command. Co dál? Tady se staví. Tady maximálně můžu někoho umlátit diplomatem. Your orders. Budeš tady. Gratuluji. Asi tak všechno, jako co můžu udělat, no, tyhle. Tak budu kasárna už aspoň brzo. Tak nahovno tady. Tak, co je za problém? Mapa je zapíšená. Chápu. We shall prevail. Tak, nazdar Blno, druhý kolo. Tentokrát to vyjde, že jo? Že jo? Myslíš? Že jo. Myslíš? Potřebuju local militia. Ještě pořád vyděláváme, což je dobrý. Počkej, tebe pošlu do Amonsul. No teda oscu a on co je tohle, whatever. Tady postavíme toto. Je to všechno? Je to všechno. Co na to řekne AIčko, jako na ten challenge? Po sretě. Doufám, že ne, ty vole. Když mu chutná. Už se jim nechce utočit. Good. Ne, jako asi ten damage byl dostatečný, si myslím. Jo, oni to zkusili prostě, protože by jim autorizol řekl, vyhrajem, že jo? Teď už to možná nebude. Jo, naštěstí jsem se Shekelově absolutně jako z toho... Au! Oh, okay. A jo, Woodlandhunter jsou taky free upkeep unit. Hustý. To se sem dneska nedozví. Kámo. Každou chvíli chytřejší, ty vole. Budeme asi šetřit na ten. Jo, budeme šetřit na důl. A který bychom měli de facto mít dál... Wow. Přesně o jeden pár šekilů, ale nám to vyjde příště na ten důl. Kámo, jako bych to měl skoro vymyšlené. Věříš mi to takhle? Ne. Sakra. Jo, tady s tím ti mě fakt nepřesvědčíš, nebo jich? Jako ty nevěříš, že to dokážu takhle přesně vypočítat jako dopředu, jo? Ne. No máš pravdu, ne? A ono to nevyšlo. Vsadil bych se, že to byla náhoda. It was calculated, but man, am I bad at math. Fuck. Teda, cože, já to měl přesně vypočítané na další tah. Nalhává se to klidně může, že jo, ale... Dejte mi šekely, prosím. That seems we'll have little choice. Another most reasonable informaci, to je za to třeba dvě stovky. Třebuji dvě stovky, abych nevypadal jako debil. Tebe? Mám pocit, že dvě stovky ti nepomůžou. A za to mi dáte dvě stovky. No tak jako včera ti dali litr za to, že budeš hrát amnezii, takže jako vím, že seš už prodejnej. Tak, neče, ty mluvím o těch trpaslících. No a tak jako čet taky, že jo? No co, tak se mi to nepovedlo. Fuck. Jsem to vypočítal trošku špatně, no. Stává se. Trošku. Se stávají lepších rodinách. A to si říkáš žit? Takhle jako nedokázat vypočítat základní matematiku z penězi? Wow, to jsem neřekl, to je racist. Ne, není. Ale je. Ne, není. Yes, ale já bych měl rozhodovat, jestli to je nebo není, ne? Víš co? Nemyslím si. Budu odmítat tomu tvrzení. Tvrzení. Drž hubu, vole. Já se soustředím na to, protože byl se vys špatná mapa. Pasíci jsou stejně nejlepší národ, ale prosím tě. Stejně brzo všichni vymřou. Danny má pravdu, souhlasím s Dannym.
Samozřejmě s ním souhlasíš, vole. Jaký trpaslofil tady toto. Doma Alianci. Wars of Erebor a Breeland. Výborně. Nejlepší je, když si spojené s tý dvě frakce na opačných stranách hlopy. Your orders, my lord. Paragone. Ale šekely jsou dobré. Máme rádi šekely. Všichni máme rádi šekely. Ano, ještě to říkáš ty se. Prostě šekely jsou dobré. 4 tahy, než to vzdají, ok. Já asi pochybuju, že tam všichni zhebnou. Já se pravděpodobně potom udělají sely, ale aspoň budou jako zranění. Možná. Asi. Těžko říct, jestli, já fakt nevím, jak tam ten healing funguje, ale jestli si teď třeba ještě můžou vyrekrutovat nějaké jednotky. Ne, když jsou pokud tam, nedotáhnou tu, že jo? Pokud tam nedotáhnou jinou armádu. A to jsou banditi. Málo kdy dotáhnou další armádu. To... No jasně, ale okay, málo není 100%. Neříkám, že při útoku na Fornos mě nepřepadla další armáda, ale jako to se nestalo, já to všechno popřu. Přebovat... No, jen abych. Uhle srandu... můžeme tady někde udělat pole? Já potřebovat pole. Farming, a man of your talent. Co asi dělal Angvar? Zeptej se ho, zajdi za ním, pokecej. Já se bojím, oni začnou spamovat jak mali, když mě uvidí. Dobře, žiješ určitě. Já v to doufám. Lhal bych, kdyby řekl, že tomu věřím. Co tady, tyhle? Zvedne o 0,5%. Tak, aspoň bude větší population growth, ale je to 1500. Budeme šetřit. Musíme chytře ušetřit naše šekely. Že ty furt držíš ty peníze, jako? Kámo, peníze hýbou světem prostě. Ah, výborně, quest for a hero. Armády hýbou světem. A co myslíš, že ty armády vole platí? Yes, my lord. Oni, je to jejich spokojenost za to, že slouží svému impériu. Uhodlot. Máš naprostou pravdu, Vars. Že? Jako nemusíš platit lidi. Nikdy bych absolutně nepochyboval. Standing army? No, budou stát, protože jim řeknu, ať Kámo, to jsi neřekl právě, že ne? Ale řekl. Vole, já zkusím být cheeky. Ale ne. Je dost možné, že se z tohohle questu už nevrátíte. Good luck. Ale to upřímně není můj problém. Na co se to sakra dívám? Hey, Bitch King? Bitch King. Asi? Hádám? Možná asi třeba snad? Já fakt nevím. What a fucking bitch. The fuck am I? Look at him. Kámo, prostě taky debil. Nechal se zaříznout. Bych nikdy neudělal, jako. Aha. A tady je u karpulce. Zrychlíme to. Já sorry, tady tomu tomu univerzu karpulka není. Ale co ty víš? Zabít elfa není vražda, je to cesta do... To z... Vole... Ne, nebudeme takhle předělávat, vole, hlášky z království nezeského. Kál, to kill an infidel. No teda, the Pope bude. Has said is not murder. It is path to heaven. For the moment, the fortune of battle goes our way. Zabij elfa, zachraň strom. Záleží kterého, jestli třeba lorienského, tak to je v pohodě. Až na Haldira, Haldir je 8. A taky je hlavně mrtvý. He fucking died. Víš co, tak nějak jsou by ti elfové úplně ukradení. To jsem neřekl. Ale jo. Kámo. Tak, takhle prostě xenofobní horde, jako jo. Já nejsem xenofobní. No sejdne to nevíš, jo? Ne, já jsem jenom jako řekl, že... Že tě nezajímají, protože to, že umírají, no. Jako. No, nezajímají. No, ale to se nesmí. No, ale to neznamená, že je nemám rád. Jenom mě nezajímají.
Tak jako se do nich najete a bude to hotovat. Něco se tam děje, nevidím přes ty koně. Výborně, vítězství. Tak a teď, jestli můj plán, můj geniální Galaxy Brain plán vyjde. A určitě vyjde, protože jsem ho vymyslel já. Aha. Všechny mé plány jako zatím vychází. No neboj, to štěstí ti jako za chvilku vyprchá. Protože vůbec jsem nemusel Anuminas dobývat dvakrát. Hirvegil nechcípnul. Stává se. We are victorious. Tak. We have won. Wow. Wow. Dostane, ok. Tak. A teď, for my next trick, najdeme, fuck. Co vytáhneš z klobouku? Já jsem říct, že najdeme elfa. Ale elfa z klobouku asi nevytáhneš. Nevadí, prostě dobil jsem to a prodal jsem všechny jejich budovy a mám z toho extra šekly. Kurva, já jsem chytrý. Já jsi tak dobrý, Sever. Kámo, ještě nikdy nikdo nevymyslel, pouze já. To žádný hráč Medieval 2 v historii ho to nenapadlo tohle udělat, jenom každého. Tak všechny, no. Jenom tak všechny možná. A jenom mě to trvalo až do roku 2022, než jsem to udělal. Ale udělal. Okay, no. A co máte? A jako mohlo to být horší, mohlo to být lepší, ale jako... Attack! Tak co, druhý pokus. Má být Bilbo? Kámo. Počkat, co? No dobře, jo. No. Ty vole, ten Bilbo, když ho podla včela, ne? Ty vole, on je alergický. Jako ptát se nebudu. Brigands. Tak, Expendables, vydejte se sem. Další Expendables, vydejte si sem. Vy, proboha, nenechte se zabít, proto prdele. A vy buďte tady. Jdeme to zry. Je vidět, že Aječko má instantně problémy vole s pokladcema. Bolí ho to. A co, bolí vás to už? Are you winning, son? Okay. Počkej, ne. Počkej, kurva, já jsem nějak smíchal vole jednotky. Má věc mě vždycky na sere. Co to do prdele bylo za rok, ty vole? Jsi ještě to... někdo zatrubí na tenhle ten typ rohu, ty vole, rozabiju sám, jako. A fucking do it. To někdo ten roh ještě použije, rozbiju roh. Tak. Oh, friendly fire, si nevšimejte, to je v pohodě. To je naprosto v pohodě. Vůbec nezajímá. Vůbec nezabijeme více vlastních. Vážně s tím musíme doběhnout, za ním až tam, ty vole. To je tak, když se potom kouká, že jo, není nějaké ztráty, co byly během bitvy. To byl ještě velitel, já jsem nezapomněl. Zjistíš, že nepřátelé ti zabili 7 nebo 8 jednotek dohromady? A ty máš 200 stát. What the fuck that happened? To absolutně neznám, ne. Nic takového se mi nikdy nestalo. Rozhodně tady tohoto není klasická věc, co se mi děje, když hraju za skejny. Určitě ne. Mílu čišníci to měli naprosto pod kontrolou, jejich přesnost byla až skoro elfská. Glory! Victory! No. My lord,
Výborně. Nechci tě, Swordmaster Guild a... Ať co, vezmem to, proč ne? Bruinus tu je... A jo. Bruinus tu je bordel. Počkej, potřebuju najít elfa. Elf. Tak. A teď ještě... Já vám dám tenhle region. Vy mi za něho zaplatíte a pak ho ztratíte, protože jste blbý. Tady můžeš tradit regiony? Jop. To jsi neudělal. Jakmile vyslovím tvoje jméno, což mi bude chvilku trvat. Jakmile se jsi paži? Vystřelíš. Zkusíme to podruhé, když podruhé už to asi pravděpodobně nevezmu. Dobře, tak mi dej třeba 500. Dej mi peněženku, vole. I am not quite able to accept this. A dost. A dej mi peněženku. Ne. Kámo, já jsem vás chtěl normálně vobrat po vaše šekely, jak to, že se nenekáte? Já jsem tě chtěl, jo. Excuse me? Co pak se ve? Tak ne? Jestli byl něco špatně? Yes, my lord. Víc co, neodpovědí na to raději, vole. Jestli bylo vždycky něco špatně. Ale jako víš co, já dneska nemusím mluvit tak dlouho, takže Greg zase nebude mít tolik věcí co klipnout. Aby to vytrhl z kontextu. Tak dobře. Že to, co ty vždycky vyblabolíš, to je skutku special. Ale... Moje hlášky jsou golden. Smícháme jednotky. A já dám... Uděláme míšení. So hot. Dej mi peněženku. Klasická fráze na Ostravsku. Wow. Tihle čtyři budou... Tyhle, vyděláme skoro trojku. Your orders, my lord. Taky klasická fráze na Ostravsku. Tyjo, vyděláme skoro trojku. I fucking hate you. Tak, tohle to bude takový ten menší task force, který vždycky pošlu tam, kde bude dohořet nejvíc. My tady nic přetrénovat nebudeme. A tady postavíme... Ale Greg, já jsem to klipnul pro účely dubbingu nějakýho porna tvým hlasem. A to jsem si nepomohl teda teďko. Já si myslím, že jako... Musím začít dávat pozor na to, co říkám, ty vole. Pokud se do toho Greg pustí, tak za chvilku bude mít tolik možností, co použít, že to klidně nadabuje. Že budeme, to dál je hojit. Ano. Existují v tom univerzu Dark Elfové? Mám pocit, že existuje jedna skupina, které se říká jako Dark Elves, ale ne jako třeba Elder Scrolls Dark Elves, jakože prostě tmavší kůže, jako Asher, prostě. Oni jsou, myslím, je nějaká pevnost, kterou mají tady v Dorvinionu, ale já si nejsem jistý, jestli jsou kanonický. Nepamatuju si, bohužel. Pak si nejsem jistý, jestli někdy jako třeba... Tolkien zmínil. Who fucking knows, jako. Další Master Carpenter's Hut. My lord. Zase popovídat, vole, ano, Roklinka. Tak, já vám dám tenhle region. Jo, tenhle. A vy... My za to dáte 600. Si rozumíme? I do not believe I'm able to accept this. Jak toho elfa zabiju normálně? Ano, to říká hodně lidí v tomhletom světě. Zvlášť trpaslíci. To prdele práce, ty vole. Víš co, já to dám na very high taxes, ať z toho aspoň něco vytřískám. A pak toho elfa zabiju, vole. Kámo, já chci jenom 600 za tenhle debilní
outpost. Co je tohle to kurva moc? Asi možná, ano. Nevím, proč se ze mě stal na chvilku Mickey Mouse. Yes, my lord. Kam musím jít teď, počkej. Jo, já se musím vydat tady do Rudaru. Tak budeme se schovávat ve stromech. Jako správný odpole. Jsi jako Vietkong. Ne, do stromů, kurva, a já nebyl. Nebyl ten kluk. Takhle nikdy nebudeš králem. Samozřejmě to víme, že jo, ale... Anduin, Vale a Trpasíci jsou spojenci a Trpasíci Dorvin jsou spojenci. Výborně, to je přesně na opačné straně Středozemě. Takže mě to, co děti? Nezajímá. Přesně tak. Elfové, prosím, vezměte si ten debilní. Vyhlažím válku. Outpost. Proč bych to sakra dělal? Co jsem získal? Zabij elfa. On je zavzbouřelej. Zabij elfa. Kámo, ty vole, ok. Taková jiná rudarská armáda. Ne. Není mi problém. Já jsem z toho vytřískal, kolik jsem mohl. Tak, a tady nemáme nic. Třeba kasárna. Teď, kde jsem nechal Aragorna? Viděl ho někdo tady? Ztratil se Aragorn. Ztratil se král, neviděl ho někdo. Wow, Angmar už má tady tuhle tu osadu. Kde? Zase jako prkámo brácho. Řekni mu to do očí. Kámo, já ho tak kuchnu do ucha. Pošlu tyhle jednotky sem. Tak, výměnu manželek. Počkej, co? Nic. Aha. Já nic neřekl. Ty mají 865 za jízdu? What the fuck? To ani není tak dobrá jízda. No, ale platí brž hodně, fuck you. No, evidentně ano. Tihle nejsou free upky, že ne? Ne. Ne, tyhle nechci. No, asi stále. Řekním to z profilu, silný muž. Si koupím nějaké extra jednotky a vydám se víc na jich. Zabrat Kiloniak, možná Mithrast, nebo jak se to jmenuje. Jedno. Jsi to teda nezabral už Dunland. Ne. Tak, našli jsme Glooma. Zbyli jsme ho. Ukradli jsme mu nohu. Yes, my lord. A teď se vrátíme zase zpátky do Brý. Co dál? Tady nic, tady se staví. Takže jako, můžeš z toho reálně něco dostat z toho eventu, že jako potkáš Glooma? Jenom jsem dostal nějaký ancillary, jako už... Počkej, tady tyhle si strandy, tyhle ty pasivky, co má, jo, mám... Public health a 2% casualty recovery po bitvě. Jo, ale prostě tyhle questy dělám, abych potom mohl dostat. Jo, se vydám do Rohanu, získám armádu a když se dostanu do Minas Tirith a počkám tady. A to dobu už musím mít sjednocený Arnor. A když budu u Minas Tirith a bude to pořád ještě od Gondoru, tak můžu dodělat celý ten quest a udělat Reunited Kingdom. A nebo se na to můžeme... Takže tady tohle to vyběříš jako nějaký tvůj hlavní, no, primární... Jo, jo. Takhle ten hlavní questline, no, můžeme to nazvat třeba. Můžeme to tak nazvat, tak počkej. Tyhle jednotky a potom tady je Keloniak, takže ten si zaberem. S těho joinknem. Yes, my lord. Na prvnitu si ho ukradni, ne? No mé, a co s tím udělej? Nic. Nebo možná něco. Ale já nevím. A to se dozvíme po reklamě. Něco se asi stane. Něco se vždycky stane. Jo, aha, já tady musím k elfům. Bo mi křupl mi meč a já potřebuji, ať mi ho dají dohromady. Křupl mi meč. To je jako... To na serenu. Taková věc dokáže pokazit den. Jako nechtěl bych. Neznal jsem ale ryb. Neznal jsem ale ryb. Wow.
Co tady? Další local archers. Nebudu riskovat, že se tady objeví, vole, popiči velká armáda Angmaru, jako skupeně do čtverce. Co dál? Tebe pošlu sem. Přebuď tě tady. Postav mi věžičku. Já jsem si zlomil šavl. Tož jsem tím jebl Saurona a udělal to křup. Tak jako, co mám dělat? A prime position to launch a cowardly ambush if need be. Yes, my lord. Kámo, Aragorn nezemře, on bude... Ale on nemůže umřít, on má on je hlavní charakter. Říkáš teď. Tak já se schovám u toho elfa. Jdeš schovat Aragorna. Ne, já musím zůstat tady na pár tahů a... Jo, mečík. Opravit si šavlu. Tak, jo, teď mi dokonce hraje vole soundtrack z Crusader Kings 2. Počkej, jdu si posílat. March to exhaustion, continuing later. Moc pěkný, ano. By the way, když jsme u Crusader. Ano. Tak 20. se hraje Stronghold Crusader turnaj. Ano. Kdyby o tom nikdo nevěděl. Přihlásit se můžete u nás na Discordu, jsou v tom nějaké ceny. Bude se hrát Stronghold Crusader HD a HD verze. Budou to komentovat super pánové, nejlepší komentátoři v celé české scéně, jsem Fix Doktor. Můžete doufat, že to celé nebude o tom, že tam budeme mlátit, vole, Fixe. Počkej, já koupím armory, tady taky. A dokonce, je? I tady. Ne. Ano, já to udělal takhle. Měl by se zhanbit. Z takového neznám. Performance otázku, jak to, že ti ty tahy ubírají tak rychle? No, nevím. Já si spíš myslím, že... No jako, taky se dívím, že jako s těma modama to jde takhle rychle. Ale možná to AIčko fungovalo lehce jinak v předešlých hrách. Že nebylo tak fucking komplikované a netrvá to ty vole půl dne. Jako nějak jsem to neupravoval. Prostě jsem to nejistoval. To možná dělá nějaký mod? Asi? Jako, je to možná to AGO, že jo, ten engine overhaul, jako? Ne, počkej, to je Alien Gameplay Overhaul, nebo no. No, tak jako AI overhaul by to mohl dělat, že jo? Your orders, my lord. Třebuju, yes, my lord. Budou stačit dělat 4 jednotky? Hiding from the enemy. Ne. Už říct drobnou, že ne, hele. Vy jste příliš drazí, ale jste zároveň expendable. Berme vás, máte tu práci, jako. Vem, mám tu jednotku Clanrats a potřebuju někoho, na koho můžu hodit atomovku. Hehehe. A hej, tohle modu trvá až 30 až 60 vteřin, tak to jsem tyhle rád, že to mám takhle rychlý. Tak jako, hele, furt je to lepší, než že jo, jak dlouho trvaly tahy ve Warhammeru 2 předtím, než udělali ten revamp, že jo. To... nepřipomněj mi to, to bylo hrozný. To jsi se regulárně prostě zašel udělat oběd, jako než ten tak dojel. Bohužel, no. Tak, ještě pořád jste, kurva, jak dlouho může trvat tyhle překopat meč, ano. Jak dlouho trvá přebavnout meč? Hele, já se tady pošlu Aragorna k Roklince a zeptáme se, jak dlouho trvá přebavnout Arwen. Boj. Byť tady jako unpopular opinion, Elvin je hezčí. Ale jako, co si budem prostě, jako, každá má něco, ale trpaslice jsou trpaslice. Ok, už konečně, vole, překopali ten meč, aby se mě konec zbavili. Ty vole, ten Aragorn tady ještě furt dělejte s tím mečem, sakra, no tak jo. Ale teda, asi Elrond zjistil, kde Aragorn neustále tráví čas, tak se asi chtěl zbavit, vole. Your orders, my lord. No, to jsi neudělal. To se mi podívá. Pardon.
A dost, vole, ty jdeš, dejte ty, mu ten meč. Tady máš ten meč a jdi mi z očí, vole. Co dělá, jednotky jsou, můžu, nemůžu retrénovat, kurva. Počkej, kolik to zvedne, zvedne to obchod. Jestli mi zvýší korupci, obviously. Korupce? Jaká korupce? Cože, my jsme absolutně perfektní. Že tady nechtějí bojovat, s tím nemám absolutně problém, jako. Ty vole, to je něco, co na Medivu nesnáším, když AIčko ti takhle prostě zabere ten tah, že ti pošle diplomata, on udělá tu animaci, že jako něco chce, ale nedostane žádnou nabídku. To je fakt jen o to, že to prostě zabere ten čas, vole, aby AIčko zabil. Co jsme dodělali? Výborně, dodělali jsme tyhle srandy. Šekel? Yes, moc není. Tak jedle, že jo, prostě. Víš, proč mají trpasice pořádné usy? Aby jsi měl zase tahat. Tak jdi pryč. Sebe řekni ano. Jdi pryč. Sebe řekni. Make me. Co on má? Goblin bodyguard. Tak pojď. Pojď, bráško. Fakt doufám, že jsem poslal kavalérii a ne někoho jiného. Já už jsem na to úplně zapomněl, ty vole, na tu hlášku. Čo mám pocit, že to je z toho D&D filmu? No, tak samozřejmě to je z toho originálního D&D filmu. Vole, já věděl, že mi to bylo pově... To si nezmínil, jako. Ale jo, kámo. Ty vole, já jsem... Kámo, ty mi dáš normálně brain aneurysm, jako. Já vím, já jsem si všiml. It's goat time. Jako... Kámo, že Verde se opovažuje, vole, dávat hlášky jako z D&D filmu. Tak to ne. A co mi uděláš? Nic. A vás střílíte vůbec? A jo, střílíte. No. A? No. Miluju, ty vole. Miluju kavalry AIčko, jako. Se, já něco zkusím. YouTube. Jsem tě nedělej. Za co vlastně hraje Verde? Verde hraje, máte maximálně na moje nervy. Ale on je tady jenom jako na auško. Já hraju Star Wars. Ano, přesně. Hraje Star Wars frakce. Kámo, vážně jsme za ty selby dokázali zabít celé dva. Jesus fucking Christ. Tahle jednotka stojí 1000 na rekrutování. To nedokáže zabít, vole, vůbec nic. A ještě jsou zaseklí, ty vole. Jeď. Bole, já vás prosím, zabijte... Já to potřebuji najít v češtině. Zabijte víc než dva, ty vole. Ty vole, jim došla skoro munice, oni zabili dva ty bodyguard... Stáhněte se radí. Budeme dělat, že tohle se nestalo. Vy se už na mě ani nedívejte, jako, vy jste skončili. Kamo, já, ty vole, oni... Kolik ta jednotka může mít, ty vole, jaký má staty do prdele? Když ještě mám pocit, že jako Dunedain Scouts, ty vole, mají jako bonus proti vrkům. Píčo, karbon. Hele, jako raid byl úspěšný, zabili jsme dva nepřátele. Já to nenajdu v češtině, bohužel. To je dobře. Ale v angličtině jsi to našel. No ne, prosím.
Ale já to já fakt jako, já si myslím, že to na YouTube příště není, no. Co je škoda. Dobře. Our enemies may have won this battle, but they've not won this war. Výborně, my jsme zabili dva, oni zabili tři. My jsme odešli s více ztrátama než oni. Tohle byl velmi úspěšný útok, já si myslím, že si můžeme dát potlesk. Pevný stisk ruky, poplácáme si po zádech. Jako, bylo to dobrý. Všichni jsme odvedli dobrou práci, hlavně ti jezdci teda, jako, kámo. Je, shut the fuck up. Snařek. Abys měl se tahat. Ještě kresta, tyhle bože, dej mi sílu. Ty vole, potřebuju stáhnout českou verzi dračího dupěte filmu, vole. Vole. Jestli můžu navrhovat enty? Já se nemyslím, nebo já nevím, hele. Já nevím. Mám pocit, že Vudelfové to mohli, ale já, jestli bych mohl? Yes, my lord. Asi ne. Počkej, co musím udělat teď ještě? Andro Reforged, jo, musím zpátky do Paragonova baráku. Což jenom stačí, když si tady stoupnu do té zem. Tak, tadyhle jsem byl, bydlíval. Zblázna. Co dál? Tady dobrý. Můžu tady něco postavit? Postavíme... Počkej. Ranger's Hall. Halu Rangerů. Hele, jmenuji, aspoň ten nový film, jako ten nový D&D, vypadá dobře, aspoň zatím z těch trailerů, jako. Bál jsem se, když mi hoši psali, že jako má být nový D&D, já jsem se bál, že to bude jak ten předchozí, ale ne, vypadá to fajn. Víš, takhle, může to být dobré fantasy, jenže, teď ano? Velký jenže, bacha, když už jenom posrali úvodní plakát na ten film, bo logo toho filmu. Co tam? No, dali tam Intellect Devourer z Pathfinder. A ne z Paterice. Jestli se nebude, tak Pathfinder ani není Wizard of the Coast věc a ten film je přímo dělaný s lidmi od Wizard of the Coast na Paterice. Ajajaj. Okay, to jsem ani nevěděl. Jinak Monarchisto, já si nemyslím, jako já si myslím, že vypadá relativně slušně. Hele, je to trailer, z traileru nepoznáš film. Tak jsem to prostě, nebo ani seriál, jako prostě říkám to úplně už, jo. A spíše, jak říkám, jako já bych se bál toho, že to nebude prostě konzistentní s nějakým D&D lorem, co už je, to je první věc. A snad to neposerou a nebude to prostě jako fantasy film ve stylu Eragona třeba. Kámo, to si vytáhl Big Guns, jako ty vole. Jako, je to dobré přirovnání. Jo, absolutně, jako, to je jako adaptace stálo za hovno. Ale když to bude když to vezmem, bude to vlastně máme úplně obráceně, že jo. Pokud Rings of Power bude katastrofa, tebe to tak nemoc srát, že nebudeš vědět, že jo, přesně ten kontext. Takže ti něco nemusí tak moc srát. A mě to bude srát hodně, ale zase když se něco posere u D&D filmu, tak se já neznám pořádně ten lore. Jo. Každý to má jinak, no. Počkej, zaměřujte ty sellswords, to je nejlepší jednotka, co mají k dispozici. Pošleme Ruffians proti Ruffians. Gang War! Detroit, become Ruffian! Vole, nechtěl bych jako. Jo, takhle jako, Grenada si, ano. Rings of Power bude katastrofa. To víme. To ale prostě ten rozdíl mezi těmi trailery na D&D film a Rings of Power. U Rings of Power já prostě nevidím nic, co už z toho příběhu, u čeho bych si aspoň mohl říct, tohle by mohlo být dobrý. Aspoň u toho D&D, jako, tam jsou prostě věci, které tě zaujmou. Takže spíš jako, že jo, u toho, u Rings of Power,
když se na to koukneš, tak se to nedrží té adaptace. Ale to je tím, že knížku napsal Tolkien v letech, kdy ji napsal, že jo? Takže prostě něco jako ty vole, jako že bych já tam dal nějaký jako černý charaktery? A proč? Že jo? Ale D&D je úplně něco jiného tady tomu tom smyslu. Jo? A tak se prostě rovnou u Rings of Power vidí, že se prostě nedrží adaptace prostě, ať už je to cokoliv, co tam bylo, protože ten trailer poslal tolik věcí, že to jako ani nejde. Počkej, ale... to je trailer na D&D? Na Rings of Power, jo. Trailery prostě, jako tam toho bylo tolik, že jako ruce ti nestačí, abys to vyjmenoval. Jo, no to je fakt. Ale u toho D&D je to takový prostě jako, relativně se to drží. Někdo by si mohl technicky stěžovat, jsou tam věci, co nesedí podle pravidel. Byl ten Owlbear. Owlbear, někdo by mohl říct, jako dobrý tiefling nevypadá podle pravidel, ale jako reálně who gives a fuck. Jo, u toho je, že to nejhorší, co tam bylo, byl ten Owlbear. A tam to končilo prostě. Protože to fakt jako je, that one is a violation. A big one. Jsem big cojones, ale krom toho prostě tam není tolik věcí, to, co by posrávalo lore. To se nedá říct o Rings of Power. Jako nejhorší, tě absolutně můžeš udělat jako Pán prstenů příběh s černými charaktery, když to říš. Jo, můžeš. Proč vlastně nikdo neudělá Harad? Umbar, Rune, musíš to udělat logicky, nesmíš je narvat tam, kde by prostě kde nebudou pořádně dávat smysl. Jinak, kde nedasi, abych to rychle nějak jako vysvětlil, D&D jako takové má vlastní univerzum. Jmenuje se to Forgotten Realms a funguje to prostě jako vlastní univerzum. Základní příběhy se neodehrávají v nějakém jiném. Samozřejmě, že každý se to může hodit víceméně kamkoliv, že jo? Kam chce, to už je na něm. Jak je to vlastně s D&D a Pathfinderem? Je to pořád stejný svět nebo alternativní univerza? Nevím. Já jsem Pathfinder nehrál a nezajímal jsem se o něj tak moc, abych věděl, jestli to je jako taky Forgotten Realms nebo je to něčem jiném. Já hrál na ty hry a jako tam si nejsem absolutně jistý. Taky ne. Jo, Murus to píše taky víceméně, jo. Prostě původní D&D. A vlastně teď, jako pátá edice je Forgotten Realms, nevím jestli, já si myslím, že všechny jako oficiální edice, co měl D&D od Wizardu, tak jsou Forgotten Realms. Endermene, my víme. My víme. Jinak, Argexy úplně v klidu. Jako existuje modul na 40k D&D, existuje modul na... Já vím jedině o fantasy. No i na 40k. Existuje modul na Star Wars, existuje modul na druhou světovou. Nice. Jako víceméně, ano, existuje D&D Star Trek vlastně. Dokud si s tím dáš tu práci, tak to jde předělat na cokoliv. Máš to, ber to jako Minecraft prostě, máš dobrý sandbox. Good tidings. The enemy general lies dead. Nechcete to už náhodou vzdát třeba, no, děkuju. No, to bylo easy. Teda jako někdo by řekl, že jsem vzal ty mercenaries a absolutně jsem je obětoval, ale na to říkám jako, jak se opovažujete takhle lhát? Jo, v podstatě Danny má pravdu, no. D&D 40k je kill team. Ale jako, jsou i, nevím, neviděl jsem to, nehrál jsem, vím, že to existuje, jako, no takhle, vím, že moduly na to existují a nevím, jestli kill team je teď přímo na to, nebo je to dělané bokem na stejný princip. A most noble conquest. Ale každopádně jako jde to hrát. Víc jde udělat cokoliv, když se dostatečně snažíš. Už musím rovnou do Dunhero, jo? OK. Dobře, takže já to uložím zvlášť. Já to dám jako... Aragorn? Tak.
Aragorn's quest. Tak. Protože já ho teď musím poslat až sem, Edorosu. Což je perfektně možné, že jakmile se tam dostanu, tak mě někdo přepadne, ale mi Dunlan třeba vyhlásí válku. Nebo to udělám takhle, budeme chodit v lese jenom prostě strom ke stromu. Ale máme Keloniak, takže chci library. Děkuji za vaše služby, ale už vás nepotřebuju. I don't want to play with you anymore. Každopádně, monarchisto, to je přesně to, jako, každý si tam může udělat, co chce víceméně. Je to ten sandbox, jako, pro DMko, který má představivost a je schopný na tom pracovat, je to obrovský sandbox, který jako dokážeš úplně krásně využít. Dál píšu lidi. Danny pracuje na 30k style D&D. Ale je to pain. Hele, věřím. Už jen jako jen tak pracovat na D&D je pain, protože musíš vymýšlet úplně všechno. Jako... Jestli jsem nikdy neskoušel Lord of the Rings mod do Warbandu, zkoušel jsem Warhammer Fantasy mod, ale ten jsem se daleko nedostal, protože to crashovalo normálně, kdyby nebyl zítřek. Ale Lord of the Rings mod... Hele, do Warbandu, já jsem do Warbandu hrál dost teda jako aktivně Song of Ice and Fire. A ten mod byl fakt dobrý. To je Colin Farrell? To je fakt Colin Farrell jako po plus 30 let, vole. Ale to, jako... Ty vole, Malbegu. Pěkný. D&D Mad Max je, D&D Fallout je, jako snaží se hledat nebo nakombinovat prostě styly a jako budeš mít všechno. Máme Šmajdolfa. Yes, my lord. Máme Šmajdolfa. Šmajdolfe, hlídej mi to tady, prosím, že? Dělej tady posádce třeba, já nevím, trik se špičatým kloboukem. Šmajdolfe. Udělejte si špičatým kloboukem. Výborně. Kolik z toho získáme? Jako... Nebude to nic moc, navíc mi to by trvalo větší čas, než se ty duly zaplatí jako sami za sebe, ale, nic k tomu nemám co říct. Co tady, tady musíme počkat, Fenazdruny, můžeme něco postavit? Ne. Terduin, postavíme aspoň... Your orders, my lord. Tak. Tak. Ano, víceméně třeba jako na technicky na Warhammer Fantasy do D&Dčka, ty ani nepotřebuješ prostě mít nějaký jiný modul. To má, to prostě jenom to budeš mít v tom světě, že jo, třeba. Asi ono. Ty jako tam reálně nepotřebuješ mít jako nějaký speciální pravidla. Možná prostě si jako přiděláš tu práci s tím, že tam dáš jako nějaké custom bohy, protože chaos a normální svět, že jo. A možná tam dáš třeba dvě rozšířené klasy, nebo tři rozšířené klasy, které jako najdeš někde. Ale... Jaké staty má Gil-galad's Company? Holy shit! Takže hodně. 21 melee útok, 11 missile attack, což moje nejlepší lučišníci mají missile attack 7. A 34 total defense. Nice. A to oni nemají štíty ještě. Locked morale, takže budou bojovat do posledního muže. Exceptional accuracy, holy son of a bitch, ty vole, tak proti tomuhle bych fakt nechtěl bojovat, jako. Kdo je tohle? Hej, Gildor je tady dokonce. Dobře, všichni jsou tu. Všichni jsou už v Mexiku. Bude rozdělat, já už jdu. Hele, monarchisto, věřím, jako, hlavně když to ty lidi, co hrajou, chytne, tak jako starat se o ně je potom jako úplně super. Son of a bitch, no! Ty vole, pěkný Denny. Základní scénář toho jeho 30k Adventures, co na čem pracuje, je útěk ze systému Istvan, těžce poškozenou lodí Varpa. A přesně to, to určitě dopadne dobře. Přesně to jsem se bál, že mě interceptnul. Naštěstí jako Aragorn to přežil, takže...
Oh shit, helmu už v obležení, ok. A je, je. Já to musím obejít, vole. Ale tak jako zase, jako Aragorn zatím žije, takže good news. Jo no. Takže nejhorší je, že jediný dva... Tady to můžu vzít, můžu to vzít kolem Starbed. Yes. We shall continue tomorrow. Fuck, my jsme schovali. Co tady? Tady potřebuju... Ranger's Hall. Pořád nikde nevidím Angmar, to mě trošku znervozňuje, když říkám trošku, tak hodně. Your orders, my lord. Já pošlu sem. To je trošku, hele, hodně, asi máme problém. Oni nezabrali ještě ani, vole, jak to myslím, Dor Idiotonach. ani Berke. Ty vole, já vezmu Berketu, je to serum. Yes, počkej, koho vezmu? Ty. Bude stačit, možná. Další, Waffians, nějaké trpaslíky a jedem. No, tyhle Berketa má skoro, má jenom jednu jednotku. Warhammer Fantasy mod do Warbandu už nekrašuje. Aleluja. Do Warbandu, no. Já se teda těším, jak dodělají do toho, no, do Bannerlordu. To bude awesome. Protože jenom ty základy, co jsem zatím viděl, ty vole, to vypadá fakt luxusně. Já jsem to zkoušel. Jo? A? Luxus. Věřím, jo. Jako, ty vole, říkal jsem to i s navijákem. Já jako říkám, jak já jsem to prostě viděl, fakt se mi to líbilo. Já teda jako... Kurba, vole. Já jsem neměl moc jako zrovna náladu to nějak testovat, abych jako se sral s stahováním modu a potom, aby to vkršovalo celou dobu, ale vypadalo to hezky. Ok, to můžele padl. Ark, jak si zatím myslíš, že Bannerlord už je komplet? Co se týče toho modu, tak nevím, ale jako... Ne, ten mod ještě vůbec. Ten mod je zatím jenom Imperium a jenom část Imperia. Jo, jenom část Imperia a nemrtví, ne? Tam jsou ještě to... A upíři, to se stalo. Yes, my lord. Yes. Jo, Dunland už má Tharbet, okay. Your orders, my lord. Ne, ale budu doufat, že ti goblini zase nebudou vole pronásledovat tady. Nemáme zrovna moc jednotek vole v tom. Můžu už, ještě pořád ne, jo. Okay. Takže Buda vyděláváme. Jo, jestli celkově jako Bannerlord je out, nebo je pořád early access. Mám pocit, to druhý. Je out. Už je out? Jo? Ne, já jsem... Proč by měl být Bannerlord early access? Já sám nevím, proč jsem si to myslel. Kamo, ta hra je venku už tak 4 roky. Dobře, 3, ale... Co se nedozvíme dál, jako. Zatím bohužel... Jestli on ani neměl ty vole early access fázy, on normálně vyšel, fuck. Určitě? Je early access, to jsme se posrali, ne? Ale mrkni se na to. Tak. Your orders, my lord. Potom ani nemůžu odejít. Okay. Šmajdáve, potřebuji tě tady. Yes, my lord. Making camp here. Třeba někoho, kdo mi bude hlídat Anuminas. Maky staříku. Yes, my lord. Tak, dám další save. Yes. Concealing the truth. Tak. Prostě takhle od stromu ke stromu, vole. Horší bude tyva dostat se kolem železného pasu, protože teď jsme s ním ve válce. A já se musím dostat sem a myslím, že tady není žádný pás, kudy bych se mohl dostat přes Gondor. Tak jde? Ano. Potřebuji, aby se tady na chvilku hlídal jako publikum. Já si jenom rychle odskočím, jo? Well, fuck you. Zvládneš to? Můžu ti to svěřit, nebo jsi absolutně useless? Fajn. Běž. Jako máte pravdu, no. Ale to se docela divím, protože vím, že jako jasně řešil se, že ta hra nemá jako úplně plný content, když vyšla, ale
jako pro mě tam toho bylo docela dost. Nebo jako, že ho něco přidali. Ale to se fakt divím, že ještě v Early Access. Já jsem, tohle prostě šlo kompletně mimo mě, jo. Verze 2.0 bude ofiko co za jeden měsíc celkem, nebo jak to teď myslíš, jedna MO, jedna, ano, jedna MO. Lololole, neumím mluvit, jedna M0. Zachary jezdí tady. Nazdár. Co pak si poslal hezký Argex? Ježíši Maria. Jo, je 1-0, jasně. V pohodě. Jako já jsem měl v plánu, že bych se někdy třeba na Bannerlord kouknul prostě na stream a projel bych si tam nějaký základy, ale uvidím ještě. Záleží, kdy bude, no, tím pádem. Jako možná bych se na to koukl, jak prostě bude 2-0, no. A jako teď, jestli se nepletu tu, počkej, já se schválně kouknu. Jo, teď nejnovější verze je 1.8. Jsem tady, o co jsem přišel? No, že Čet měl pravdu. Čet má vždycky pravdu, až do chvíle, kdy nemá pravdu. Bannerlord je zatím yes, v Early Accessu, ale já jsem o tom vůbec nevěděl, protože yes, mi to připadalo, že ta hra má víceméně veškerý content, co tam by, co by měla mít. Stává se. No chybu samozřejmě neuznám, jo. Ty, aby se zmýlil, verde, to není možné. Never. Něco takového není fyzicky možné. Přesně. Já mám mě zajímat, co dělá ty vole Angmar, jako. Že by ho vzal ten, pro Halbarada. Já šerm a budu mít dalšího Lorda. Your order, my lord. Yeah, fuck yeah. Yeah, co to je, jsou kompliny. Věřím, mě chtějí zaříznout, normálka. Dáme tady. Tohle? Streamer, co neuzná chybu? Neslýchané. Něco takového se ještě nestalo. Okay, tak. Ať vás nemusím platit celé. Majdalfe, změní si kurva trošku kápy, ty vole, jako ta šedá na tom sněhu fakt nejde vidět. Hlavně to má neslýchané implikace. Myslím, že na tebe sede. To. Řádně můžu přerekrutovat jednotky, tak to mě se hře. To ještě ani pořád nezabrali tady tuhle stavu? Co to je divný? Mně budou stačit jako tyhle tři města pro ten Arthedain, takže jako stačí ke štěstí. Tak, uložit opět. Já to budu ukládat prostě, dokud nedodělám ten quest a nezískám armádu mrtvých. Okej. My nejsme ve válce s Dunlem, že? A jako nemusím jim to dělat jednodušší. Tak. Povídej se. Mají dobrý. Mají vůbec dobrý. Co vidíš? Co vidí oko tvé? Jak má dvou ruku. Dobrý, co? Jakým směrem se vydají tyhle? Víš co? Já vám pošlu... Tady posily do Tirdhuinu. Inuilui. Inuilui. Wars of Erebluie mi nabízí alianci a obchod. OK, jenom hlavně si... Kdyby za váma přišel jako nějaký týpek od Saurona, tak neberte ten prsten, jo? Jenom tak jako mezi náma. Friendly reminder? Friendly reminder.
Nazgul se vrátil do Dolgudu, což myslím znamená, že... Nazgul! Ajajaj! No. To vzničení z Nazgul! Ajajaj! Ale že bych byl číky. Číkovič. Počkej, mezi tím jenom jako zkontroluju, co se tady děje, jo? Abych chtěl kurva už prokrutovat ty dungeon. Ne. Ranger's Hall. Mezitím. Yes, my lord. Paragone. Yes. There is no glory. Hi, Zlaren. OK, Dunlandu se extra jako nelíbí, že se jim tady procházím. Chápu na jednu stranu, ale na druhou já někoho se tam musím dostat. Na druhou stranu můžete si nasadat. A proč si nevyhlášujte mi válku? To by nebylo Neninio. Ani ne, hele. Hej, Dio. No, Dio. Já vezmu tyhle jednotky. Tak. Tady vezmu. Tyhle jednotky. My lord. Yes, my lord. Dám je sem. A nebudou čekat. Než zamtočím. Oni to čekali. Too bad. Okay. Jako to je většinou fucking trash až na ty Orc Overseers. Až nemám vůbec tak... mají tady nějak, jako nějaký systém magie? V tom modu? Ne. Nemyslím si. Okay. Já se jen pro jistotu tam. Tyhle čtyři se tam můžou dostat. Takže počkej, tohle ani nevíme, co je. Osm. Evidentně potřebujeme posily, vole. Ušel bych, že budou potřeba. Takže vezmu tyhle z tři. O 800 víc skřetů. Noice. A moja to, já to raději ty vole vybojuju. Jo, pojď do toho, bude velká bitva. To mě to teda připadá jako fucking bullshit, jako že tohle fakt nedokážeme, jako oni autorizolvnou, jo. Autorizolvy se autorizolvy, že jo. Ne, nazdar, šmajdolfe, som bug. Som bug. Se je to společně, co podívají, co? We must act and halt this turn of events. Fakt jenom doufám, že přijdou vole posily mě do zon. Ne k nepřítelem, to bych jako... Řekněme, že bych z toho nebyl happy jak dva krapy, jako. No, mohlo to být horší. Vlastně si nejsem jistý, že by to mohlo být horší. Sebe? Ano. Kdo z nás je Fritol Šourek? Kámo, já chci být vole zásadně Slim Svět Churpavka. Jako prostě... nebudu mluvit, nebudu mluvit. Ty, upřímně, Verne, ty jsi zásadně vole Pervitindal, jo, jako. Pervitindal. Lilmír Bramborák a Pervitindal. Se mohl tušit. Tak, mezi tím. Jdou skrytům do zadno, to je jako good luck posily, no. Good luck lidi, co ty vole? Berlin Express lidice. A jako de facto bych svoji armádu zároveň přesunul víc na levé křídlo, můžu spojit tu armádu dohromady. Vole, morfujeme. Hele, jako, já to říkám vždycky, nech mojeho taktického genia pracovat, takže nechám tvého taktického genia pracovat a uvidíš, co uděláš, jo. Ano, sleduj, to bude ty vole úroveň Erwin Rommel. Aha. Zaberu jim to bruk. Pěkně. Protože všichni vědí, že bez toho bruku, jako, co skřeti můžou dělat. No, v podstatě hovno, že jo. Přesně. Je hezké, že chápeš mého genia.
Co tady máme? Ok, Fighters, Snagaský Armistice, to nemusíme řešit. Uruk Overseers, to je jediná jednotka, která se bojím. A ten Warpack může být otravný, no, jako. OK, Reformed Line. Nesou posily, kámo, posily jsou šipový, kde ty vole. Ne, rychlej. Tož. Ty už střílejte do prdele. Ne. Make me. Jo, Verde je totálně pepin, jako, absolutně. Já wow. Jsem tak trochu debil. No, oni si všimli, pepin, ne? Jak jako trochu? Kolik friendly fireů způsobíme, ty vole? Já vidím tu krev, ty vole. Zjevně nedost, když ji ještě vidíš. Nedost. Okay, zaměřujte tuhle píčovinu. Jako hej, nevím. Dobrý, to dopadlo dobře. Aječko mezi tím vytváří něco. Upřímně nevím. They be doing shit. Jako rozhodnutí Aječka do mimo mé chápání. Tak jezdci, vole, ukažte se. Že něco zabijete, vole. Dobře, no, mohlo to být. Goblin Archer, z toho se fakt nebojím. Či kde jsou ti? Tady, Uruk Overseers. Uruk. Ajajaj, no to je vlastně dobrý. Co tady? Jsem čekal, že zřeš haj, vole. Chceš? Uruk. Fuck you. Co nedalo, pozor. Normálně to ti neodpustím. Dělal jsem to, no. Okej. Okay. Zajmuli jsme? No, myslím, že se na tom pracuje. Ale to je hlavní, že se na tom pracuje. Ale důležité je si věřit, že jo? Přesně tak, prostě to dáme. Pokud by nahoru nastala situace, tak začít zdrhat jako první. Případně obětujeme ti, kteří nemají krevnu menoru, jako. Aha. Ti si nezaslouží žít, jo? Přesně. Nejsou hodní. Kámo, někdo, kdo se dožije méně než stovky, jako si nezaslouží žít. Kámo, jako reálně, co děláš, jako prostě? Se svým životem? Jako, jestli nejsi připraven žít aspoň 300 letí, tak jako, kámo, oni po nás hází ty vole. Nedou se, ani nebo. Nějaké píčově, nebo. Nějaký šutry třeba. No, to byla spíš kopí. Jako taky není příjemný. Bylo trošku horší. A jako linie drží, když teda nejvíc ztrát asi způsobují moji vlastní lučišníci. Ale i to se stává i v lepších rodinách. Okay, a Kalak je tady, nazdar Kalaku. Hej, Kalak. Kapitán Sudety. Kapitán Sudety. Tak, vy zaměřujte tyhle debily, protože nechci, jak mi nabíhávají, vole, do boku. Linie dobrá. Aječko je tak geniální, že zapomnělo využít svou nejlepší jednotku, což mi vůbec nevadí. Pohodě si myslím. S tím se dokážu smířit. Ztráty jsou, ale jako tak hrozný to zase není. Ztráty jsou přijatelné. No, jak u těch jednotek, no, jako. Okay, myslím, že můžete začít střílet na ty Goblin Archers. Vážně jsou Goblin Archers taková hrozba? A já jsem otravný. Okej. Okay. Jako vezmi, jak strašně tě naseruje, když prostě ztratíš pár vojáků v jednoce, která ti trvá 40 tahů na rekrutování a vole zabije jí, vole. Jasně.
Understandable. Udělal bych to ale Teo je tady. No tak to... Ahoj Teo. Jak jde život? Jak jde život? Celkově a báka. Jak život chodá? Jak život chodá? Jak? Tak. Protože kdyby někdo nevěděl... Tak život chodá. Tak život chodá. A pošlu jízdní vyčišníky na mele, to určitě dopadne dobře. Tak jako, jsou to white dudes, nebo nejsou to white dudes? Jako chceš ti říct, že jejich schopnost boje je určená, jestli jsou bílí nebo ne? No ne, jakože jo, tak já jsem měl, že white dudes jako speciální útku ve Free Kingdoms a budu tak se ptám, jako jestli ti tvoji jsou taky white dudes. Jo, jsou, jsou white obojím způsobem. Život jde, no jako, nevím, život... jestli bych chtěl, aby mi život šel tak jako lítací rybě, ale... Život mi ušel. Někde jsem ho ztratil, neviděl jste ho někde? Kamo, sorry. Co nám chybí, vole, kdo zbývá? Někdo zbývá, někdo je živej, přiznejte se. Nehodí. Kámo, kdyby mi takhle dva tři blbečci vole hrali za uchem, tak bych se asi tvářil podobně jako byl vole, jako co si budem. Lendermany, jestli je tady někdo byl na operaci z Ragula? Fucking no idea. Kámo, Ogi je tady. Ahoj, Ogi. Ogi, pojď sem. Hiding from the enemy. Pojď sem, čiči. Já se nevím, jak si schovávat, noka. 813 rancem, vezměte to? Tak ano. Captain Heligway win. Ne. My lord. Okay, tak. Vás zase pošlu do Tyrgwenu. Vy sem. Někdo s takým jménem přece nemůže být ve velení. No a to dopadlo dobře, to se vsáklo, bylo to dobrý, bylo to šmexy, koupíme nové jednotky, tady můžu už nějaké rekrutovat. Ale prace, já furt nemůžu koupit nové jednotky. Too bad. Too bad. Co tady, tady, překrutujeme tohle. Chce Esther dám druhou část mojí večeře a potom si půjdu aspektu. To by si neudělal. To zní jako dobrý plán. Čo mám pocit, že jsem zapomněl přesunout na Gregorna. Ej, Jarin je tady, ahoj Jarin ne. Okej, a to nechci. Mezitím, a Angmar už konečně zabral v idiotonách. Oh, že zabral. Nevím, jak se to jmenuje, počkej, vole. Ne, nechci. Nechci rekrutovat jednotky. Myslím, že poslední by mohl být Toggle Effort. Tak. Bar i Donionach. Mhm. Nějaké další otázky ještě? Ne. Zatím mám nejklidnější Dunedin campaign, jakou jsi kdy viděl. Jako upřímně... Je to prostě divný, to je něco špatně, ale Ajčko něco chystá. Jestli se bez tak brzo objeví nějaká masivní fuck off armáda, která mi natrhne prděl, jak kdyby nebyl zítřek. A... Na to se ti jako nelíbí, nebo jako co? To vrhne, možná ti to překvapí, ale jako natrhávání prděla není zrovna úplně moje fonte. Ne? No. Mámo, ještě nevěde k tomu, vole. No. V hlavě jsi se zadusil tě jeden. No. Teď tušení, co ten retard vole říká. Může mi to někdo přeložit. Do you speak retard? Do you speak retard? Tak jo, Paragone. Mezitím. Yes, my lord. Paragon jakože paralympijský Aragon? Yes. Prostě skutečný paratrooper je jenom ten, který vyskočí s vůdičkem. Kámo, tohle dopadne špatně. Nope, trošku spát. Ne, on je skrytej!
No a jedno hajzlu. A přijdeš do armádu. Ne, já to když tak načtu. Kdyby ne, kdyby pak ano. Starej se, oči, já jdu zprzku. Ty mě opouštíš? Na chviličku jenom. Kámo, já jdu brně, já se jenom jdu zbrnečím. Tak jo, jdeč, čau. A fakt, a jako nechcípnu. Nic, tak to načtem. Nejtěžší fakt teď bude prostě projít nějak kolem toho železného pasu, ty vole. Kdyby byl fakt aspoň nějaký průsmyk jako z Rohanu do Gondoru. Si bych to vzal přes Gondor. Ale není. A... Hra se fri... Hro, nekrešuj. Nedělej to. Dobrý. Yes, my lord. Fajn, tak počkej sem. No, na Agnor není potřeba dokončit Aragornu quest, ale já chci reunited kingdom. Na to je potřeba, ale jestli dostanu, vole, fuck off broken armádu. Yes, there is no glory in hiding like this, my lord. Zkusíme to takhle. Mezitím na mé levé křídlo se přesouvá Ogi. Čete, řekněte ahoj Ogimu. Ogi, řekni ahoj četu. Ogi, já nevidím na monitor. Ogi. Ogi, posun se. Děkuju. Děkuju. Tak. Co tady? Neuděláme nic. Ne, nebudu na to plýtvat všekely, ale jako příjmy jsou kajde dobré. Nebudu vám za to platit, to mě ani nehne. Vám se to nelíbí, tak komu se to nelíbí, ať mi klobouk políbí. Dobrý, neutočí. Ogi, pojď mezi nás. On je teď napravo ode mě, vyskočil si na skříň a tam si lehnul. Počkej, už máme nějakého... Jo ne, to jsou ti vlastně. Jesus, ti dva jsou produktivní. Holy fucking shit, tihle dva se nepočítají, že byli adoptovaní, ale jako... What the fuck? Kámo, ti se nezastavili normálně na pár vteřin. Potřebuju kasárna, jako obvykle, tady dáme Green Exchange. Budu trošku budovat ekonomiku. Je tady něco, co můžu hodit do pevnosti. Tohle taky, ať to nemusím platit. Tohle je free nápkýp. Tady skoro všechno je free. A tady bohužel ne, no. Takže nemáme ještě to pořádně budovy. Tak počkej, nemůžu postavit něco? Ne. Tak tady dáme ten Green Exchange. Oni nás výše soudí. To je pravda. Dělá pořád. Tak. Jasně, Isengard, jak se daří? Yes. Hiding from the enemy. Já tady nejsem. Víme teda, že... Jo. Helmův žleb už je v rukách železného pasu. Ale ještě ne Edoras. Což je dobře. Že já tam musím pár tahů ještě potom stát. Žiju, Orby. Řekni, že paní Čekin hraje dobře. Vracej. Ogišku. Dej paníčku i komplimán. Ne? OK. Zkusost. Yes! Rebluji nevzali prsten. Výborně. To je o nepřítele méně. Yes, my lord. Dobře, zatím RNG je na mojí straně. Yes. Tak, a done hero.
Tak a já se tady stoupnu. Tady budeme stát chvilku. Mezitím, na jiné frontě. Tady už staví... Oh, Jesus fucking Christ, zase obří armáda se blíží. V koroze. Co tady můžeme? Uděláme cesty. A tady nic. Hele, Angmar. A dáme cesty ve Fognostu. Což mám pocit, že Fognost, potom jakmile ho přestavíme, což na to musíme vylepšit další úroveň, což teda bude trvat asi věčně, jak tak vypadá, tak se to samo přejmenuje. A již ne, prostě, když jsme to zabrali, tak tomu sami prostě nebudeme říkat Dead Man's Dyke. Ale Fognost, tak jak to má být, opět tomu dáme to původní jméno, které toto město drželo. Šmaďa, kdo je Uri? Tož Uri je taky kocur. Teď jsem mě prošmajdal v tak dalek, jo. Až i tak. Jako, já třeba osobně absolutně závidím youtuberům, jako je třeba Izzy, který za těch 35 tahů, co já jsem dal dohromady, on už měl snad půlku Arnoru už zabranou. Vle ten Angmar skoro mrtvej. On jel šíleně. A on je v tom fakt dobrý. Brilliant a Anduin Vale jsou ve válce? Ne, spojence. Aha, já jsem si řekl, what the fuck. Kdy byste to udělali? Výborně. Fenas Drunen se může vylepšit. Co tady? Vylepšíme populaci. Tady se buduje. OK. Já teď právě budu trošku jako pasivnější a chtěl bych prostě vybudovat nějakou ekonomiku, armádu a potom můžeme jít proti armádu. Rangers Guild ve Fornostu. Ne. A výborně, máme armádu mrtvých. Yes. Move. Yes. Tak. We shall continue to. A nemáme Arnor. A nebo že bychom prostě... Kámo, že bychom se vykašlali úplně na Reunited Kingdom, vzali tu armádu mrtvých a šli rozflákat jenom Angmar. Let's do it. Nějaký Gondor jako nikoho zajímat nebude. Ale Gondor se určitě o sebe postará. Jo. Že jo, Gondore. Zvládneš. Já ti věřím. Já začnu stavět už administrační budovy. A tady postavíme cesty. Přesně, Gondor má absolutně skvělého správce, jako Denethor, to nedokážu si představit nikoho lepšího než on. Denethor přesně ví, co dělá. Jako vůbec to není šílené, protože jako, každý si představí, kdyby nedej bože, vole, Gondor měl šílenýho správce, to byl klasterfuck. Strongest... Jo, jasně, já mám tu armádu mrtvých, proto jsem Strongest Faction. No jo, vole. Co s tím mapy nosadu? Tak. Zase proč se to uložím, protože ty... Teď si myslím, že AIčko by mělo být příliš posrané na to, aby na mě zaútočilo kvůli té armádě mrtvých. Ale jako nebudu to riskovat, radši se to uložím. Tady se staví... Počkej, Cardon Administration. Co armáda? Tady dobrý. A co rodina? Jde to, Imhotep. A co otec? Jde to, Imhotep. Co si o tom myslíš?
Co to říkáš? Já si myslím, že to je dobrý, ne? OK. Merchant's Guild v Fenestrunen. A víš co? Jo. Potom postavím Ranger Council Hall. Co tady? Relation Report. Máme špatné vztahy s Mordorem a Dol Guldur. Ach, co budu dělat? Kámo. A já jsem tak doufal, že si s nima dám spojenství. Ne, to fakt ne. Yes, my lord. Procházím, jděte mi z cesty. Všechny dobré. Jelo by to Open World RPG jako Elder Scrolls, kdy hraješ za obyčejného Niemanda v tomhle světě. Kámo. To vypadá úplně. Ty se nedokážu představit. Ok, co tam dělat? The enemy lay siege to our people. Můžu si, já ještě nemůžu zachránit, já ještě dám ani Arnor. Já ještě potřebuji nejdřív Arnor. Co mají tohle? Black Uruk, tenhle má ty Goblin Bodyguards. Ej, fuck. Azog's the... Azog's the Fire, souka. Goblin Band. A jako to si myslím, že něco, co bychom měli zvládnout. Tady s tím, co máme. Jsem si tím relativně kinda možná asi třeba snad jistý, jo? Mezi... jsem tady Sara Angmar. A už tady taky. Tady se staví, tady se staví, tady se staví. Pogy, já nevidím. Děkuju. Referendujeme tady tohle sto. Potom koupíme tyhle pěšáky. Ogi, vážně. Nech ty žalusky. Už jsme o tom mluvili. Aspoň já mluvil na tebe a ty jsi mě evidentně neposlouchal. Ogi. Zvíře bude jednoho krásného dne moje smrt, ty vole. Přísahám Bohu. Trojs? Já jsem tak rád, že jsme podle UBS na tom nejde slyšet. Ježiši Krist, já ho jdu zabít. Co bude? Jak to jde? It is destroying the house. Jak dlouho si myslíte, že mu to ještě potrvá? Ach jo, ty vole. Ahoj, sebe. Ahoj. Musel se vyhánět Ogiho. Já slyšel, neboj. A sakra, to šlo slyšet. je tam ještě něco, co by... Jo. Your orders, my lord. Vracíme se domů? With honor. A jak jsi užil v sprchu, Verde? Hele, super. Takže něco potřebuješ vidět. To je, jako, víc bych se ani nedokázal představit, že mi řekneš. OK. Budu doufat, že to... Že to vybojuje, nebo? No, hodně šestí. Bude to trošku akčnější. Když tak dám autosave, že jo, pošlu tam zase nějaký expendable jednotky. Přímo tudy. Takže já dám učišníky takhle.
No tak, bro. Nehádej se stav. Fuck you. Ne, fuck you. Jako ty vole, dostávám těžký fuck you. Hra se bude hádat a neudělá s tím nic. No, asi ne, no. Hej, tohle je hodně divný způsob, jak dělat formaci, ale ne, hádat se nebudu. If it works, it works. Áno, to je hodně čudný tady toto. Já se jako divím, co tam děláš, no. Perfect. Tak. Ale hej, jako, if it works, it works. Formace Jurampa. Pěkný. A ber to, že tady... Hello. Shalom. Shalom. I am here to take your foreskin. Tink, tink. OK. Zaměřujte ten goblin band. Nemám nůžky, že jo, ale... Tink, tink. Potom zaměříme tady tyhle svou těžkou pěchotu. Trošku to zrychlíme. Uf, to bylo dobrá salvo. Výborně, můžeme střílet už na ty Black Orc Halberds. Jako hej, dávám jim relativně damage. Jde to jo, bys řekl. Jde to, imotep. Jako Goblet Band, toho se extra bad nemusím, jako utočím na ně spíš, protože prostě se seru s tím baranidlem. A co rodina, ta se maje. No, imotep. A co otec? Jde to, imotep. Jde to, imotep. Jo, no, Borgovi ti se na to vysrali úplně, ale někam potáhli. Ani nevím, kde skončili, jako. To máš lučištníky z Talibanu. Samozřejmě, inšala, bratře. Inšalaum bratrům. No, a asi... Asi zastavíme palbu na chvilku. Ne. Bychom potom zaměřili nějaké jiné cíle. Já si to dám do grupu. Tak. Jako poškodili jsme tady tuhle jednotku, ale já chci poškodit ještě další. Věř tomu nebo ne, ale jako jo, já mám normálně skoro i plán. Kecáš. Možná trošku. Já to tušil. Já doufám, že mi to uvěříš. Tady, abych ti něco věřil? Co zrychlíme. Už mě rozlákají tu ránu. Blast their eyes! The enemy's ram is through our gates! Co budete chargeovat? Budou chargeovat. Jako zkusí to, že jo? Takže vy zaměřujte... Zaměřujte Defilers, Warg Riders... A vy taky, Azor's Defilers. Výborně. Ještě bychom měli věže tady na tom. Výborně. Výborně. A dáváme dobrý damage. Jsem velmi spokojen. To mi velmi šmakuje. Jseš velká spokojenost? Já být velká spokojenost. Black Orc Archer, co by zaměřete... No nevím, ty vole. Něco si vyberte. Já nevím, duši. Do útoku. Tak vás přesunu sem.
Budete střílet? No, de facto by to nějak moc, ne? De facto by to měli vidět, no. The walls are no longer ours. Mm. The enemy have taken them. Sehle, no. Tak jako zkusit, to zkusil. Good luck next time. Ale to nevím, jestli udržíme jako tady tu pozici, vole. Jako vypadá to nadějně nebo špatně prostě? Nic moc. Moji lučišníci jsou retardovaní a jdou do mele, vole. No, to nesem. Ale už konečně jako naši lučišníci můžou střílet, takže jako... No, já vím, že... Friendly fire. Ne, AIčko úplně... Oni zaberou, vole, ten hlavní bod. No, that sucks. A zvládneš se, ne? Musíš se jenom hodně snažit. Já se hodně snažím, to... Proto ti dávám jasně najevo, že to zvládneš. Čet ti věří určitě taky, takže... Ne. Bohužel jako... Ale oni mají spoustu, vole... Nevadí, tak já to načtu. Our enemies have snatched victory. Ten autoresolve ti dával možnost vyhrát, anebo jako... Já dám autosave a já tam pošlu nějaký jednotky, vole. Jasně. Ach jo, ty vole. Teď jen doufám, že ta autosave jako se nedá, vole, po té porážce, protože to se mi tak v píči. Baku je tady, nazdar Baku. Hej. A Ed je tady. Všichni se tu zastavují. Věci jsou tu. Jak se máme, Baku? Já se mám dobře. Jdu ten týden, půjdu do práce jenom dva dny, potom mám volno. Wow. Co tohle kurva je? No to jsou enti. No tak houby. No to jsou enti, vole, to poznám. Zase takový debil nejsem. Tak tomu nevěřím, co pak ne? Říkám zas takový. No, ty jsi už jenom... Dobře, jsi jenom o trošku méně velký debil. Wow, děkuji. Nejdač. Od toho jsem tady, abych ti dával komplimenty. Výborně. Ten kompliment jak svině, nebo ne? Nemusíš mi děkovat. Yes, my lord. As you command. Hej. No, zastavuj se tu, všichni tu tak nějak stojíme. Miluju ty vole, ty autorezolvy, takže já to zase vybojuju. Kámo, to je. Furt ti to říká jako Big Bad? I když jsme měli větší autorezolv, tak jsme dostali clear defeat. Wow, krása. Nádhera, fakt, jako 10 z 10, ty vole, to je perfektně vymyšlené. And out of 10 would do it again. Přesně, ty vole. Ach jo. Jo, autoresolve medieval, tyhle, to opravdu kódoval debil, si myslím. Autoresolve obecně bych řekl, jo, ale... Myslím si, že jako jediná teď třeba z posledních... No jako Warhammer 3 má jednoduché autoresolve, ale to je zase špatně, protože jsou moc easy. No právě. Ale to prostě nikdy neuděláš zase tak dobře. Hádám, že posledně zase přijdu dozad. As usual. A tak zase jako Baku, já se nemyslím, že to je jako nějak špatně. Jako... No, může to být hůř, může to být jako já. Zatím máš tu možnost si užívat prázdnin, že jo? Technicky nevím, jestli jdeš na výšku, nebo bys nebo rovnou pracovat, ale... Okay, zaměřuj na Blackwood Archers. Formaci.
No dobře, Tigre, ale tak jako hraješ za kyzle, vole, ta... Jole, ta frakce je prostě dementní. Kompletně ta frakce je špatná, prostě ona není dobrá, jako. Prostě oproti tomu, vole, i Nurgle má dobrý autorizouvy. A to Nurgle má špatný roster, jako jeden z těch nejhorších, prostě, co má. To ti něco řekne o tom, v jakém stavu je Kyzlev. A prostě, ne, že by mi prostě připadalo hrát Kyzlev jako těžký, ale mě to nebavilo. Jo, je to strašně pomalu všechno, to je ten největší problém. Já prostě měl, většinou se mi připadalo, když jsem zkoušel jako Kyzlev neuvěřitelně easy. Dostal jsem se kdo ví jak daleko, ale prostě jako že bych řekl, jo, budu v tom pokračovat, protože mi to strašně chytlo, ne. Ne. Já jsem dodělal asi dva ty bohy. Tak jsem to vypl a už jsem to nesnapl znovu, jsem říkal. Prostě nuda. Ježišmarja, ta armáda je daleko. A budeme doufat, že Ajčko se ještě nerozhodne zaútočit, protože jinak jsme fucking dead. Když se zatím tady budu hrát s mučišníkama. Ale trošku zrychlím. Tak jo, zrychlím. Jsme pod útokem? Ne, to jsou od mučišníku. Schytáváme nějaký rány. Nějaký piu-piu. Jo, něco málo po nás posílají, no. Ale jako zatím to nejsou extra těžké ztráty. Rozhodně jich už nic mají těžší. Já jdu zaměřovat jejich Black Rock Halberds. Posily, už jste na místě? Jako skoro. Ne všechny jednotky ještě, ale jako už... Ale jako ještě dnesko, kurva. Ne. Tak, jak to bylo na druhé straně? Tak jako děláme nějaký damage. Dokážete zaměřit toho bodyguarda. The battle seems to be swinging in our favor. From such tidings does victory emerge. No, vy ne. Jasně, tak vy zaměřujte Goblin Band. Goblin bodyguard se to opět užívá. Velmi vidím. Halbergy si to taky užívají. Jo, ale nám už pomalu dochází munice, to je trošku horší. Kdybychom dokázali simu toho i velitele, to bylo basit, jako. Ale ty mrchy vlastně mají armor jak kráma. A i ti vrci mají samotní armor na hlavě. Takové šípu je dost. Hezký armor. Ech, počty klesají, a to je hlavní. Počkej, jedni zaměřujte ty Azog's Defilers. To zvyknem jako ještě víc, dole. Proč ne, že jo? To Ajíčko má v plánu prostě sedět, tak jako hej, a pokud nevystřílíme všechny šípy, tak jako já to i budu sedět taky. Jako značná část prostě ty blejtelské jednotky už je mrtvá. O kurva, něco se děje. No boj, oh fuck, oh boy, Ajíčko se aktivovalo, vole. Dobře, tak to je přesně, vole, ten způsob, jakým jsem nechtěl, ať se přesouváte.
Okej, okay, co se... Oj, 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 oj. Tak to ne, ne. Hodně bad. Oni dělají prostě už útok. Aha. To loud offensive. Ačko konečně zjistil jako, že třeba možná, když jsi se cvaklej mezi dvěma armádama, tak jako dobrý nápad by bylo zautočit na jednu. Třeba na tu slabší, že jo? To je přesenilo, ne? You know, klasický divide and conquer jako taktika. A teď zase utočí na druhou stranu. A teď zase neutočí na druhou stranu. Jsem tak zmatený. I am confusion. I am confusion. America, explain. Confusion is the highest order. Au, dostali jsme, ty vole, kurva dobrý charge, jako. Ty, všichni, dejte formace. Takže by to už teďkom pomohlo, ale jako... Hele, Baku, jako, nezávidím. Co tam bylo? Jo, když bydlel do hospody, jo. Jako... Taky jsem slýchával místy na sídlišti, teda jako bavení se takových těch klasických hospodských ožerovů, co se vrací tohle v 10 hodin na večer. Mm. Teď to musí být ještě o to lepší, když tam jsou jako do komba ještě ti Ukrajinci. Nebo... Zní to awesome, jako. To funny fun times, no asi. Tak. Klíčili jsme ty goblety Azov Defilers. Orc Cavalry asi najede do rangerů, ale jako... No, oni se o sebe postarají, možná? A tamto frontline se drží. Jo, výborně. Wargardy zutíkají. Jo, tohle jde mnohem lépe už. Jako, ztráty pořád jsou, co si budem. Nebylo to úplně easy victory. Jo, už se bio... Už se poprali? Už se poprali? Už se bio. Já to říkala, že si ty čumáky rozbijou. Wow. Co pane? Pěkný. Jestli jsi snad neviděl slunce senu. Verde? Řekni, že jsi viděl slunce senu. Jo. Jo, řekni mi to popravdě teda. No, jako viděl, ale jako, jako fakt se nepamatuju hlášky z toho. No dobře. Tak moc by ty filmy nechytli. Neřekl. Jako, sorry, jinak bych si z toho asi pamatoval věci, že jo? Verde, blzdy, můj bratr. A? Poskal vlastně mě, kurva. Okej. Okay. By tě trošku mělo jako zrát, ne? Zobíte už, kurva, toho generála, ty vole. Ne, on samozřejmě zase uteče. If you say so. I say so. You say so. Zabijte to už do prdele. Jay, haro, to je ten stream s černými elfy, ano, přišel jsi správně. Přesně, to je zásadně propagovat černé elfy. Je to ale budu zabíjet normálně, to už ne. Our ally lies dead. Without their general, they may lose heart and flee. Vole, poslední, už jenom ten velitel, puchněte ho. Se zdrhá, fajn, whatever, s tím dokážu taky pracovat. Stop the nut. Behold how our captain by the victory. Ano, clear victory. Že mi to říkáte. Jako, nazveme to Clear Victory.
Ale vyhrál, takže... No, rozhodně se asi tak nepřipadá. Tuším, že jsem spíš prohrál, ale jako... I won, but at what cost? At what cost, jako... An honorable glory. Naštěstí nechci pro hrdina. Yes, my lord. Tak, jako, aspoň něco. To je hlavní, tak přetrénovat. Já jsem slyšel, že Aragorn měl nehodu, když jsem odkazil. Jo, jednou jsem to musel rionout, ale potom se mi to prostě dokončil jsem ten quest a už mám prostě armádu mrtvých. A mrtvých? Mhm, Army of the Dead. No mrtvých, ne? Yes, lord. No, jmenuji se Army of the Dead. Well. Jako koukej na ty staty, ty vole, 66 útok a 157 defense. Kámo, tak to jsi posral, ne? Ale můžeš je použít pouze ve 4 bitvách. Jo, potom zdrží. Potom zmizí, no. Potom oni, jo, prostě splní to svou přísahu a hotovo. Tak jako prostě Aragorn byl pusy, že jim jako nechal odejít, ty vole, měli využít celou dobu. Jak přesně je přesvědčíš, jako? Držím meč. Hele, Aragorn musel říct, že jsou volní, na to, aby odešli. I guess. Měl na to leverage, který mají mohl donutit, aby šli do další bitvy s ním. Slovenská verze bude Army of the Dead. Wow. O kurva. Generál Jajari, já viděla Angmarská armáda. Tak v tom případě všechny vás přesunu do Anuminasu. A konečně můžu přerekrutovat tuhle jednotku, Jesus fucking Christ. Zázraky se dějí, už mají dalfe. A tady už je zas další armáda, děláš se prdel ze mě? Kamo, co to ajčko šňupe, ty vole? Kde je kurva Aragorn? Aragorn, ale... Ne, kde je? Tady je. Sleepo. Ale nechci po... Fuck you, you fucking dead. No! Me dead. No! That's not true. That's impossible. Jaká je naše nejoblíbenější evil frakce Warhammeru a Lord of the Rings? A jelikož Lord of the Rings jsem, tak musel bych řekl, jaká je moje oblíbená evil frakce. Tak nevím, Seve, co řekneš ty? Že jsem hajzlu. Pokud bych to měl brát podle filmů, kteří byli na straně evil, tak jako hraččí, no jako. To... Já bych řekl Easterlings. Easterlings taky. Ti vypadli fucking cool a mají dobrý roh. Přesně. No jako hrašti mají lepší. Taky. Dobře, takže Fognosti v obležení. A jako 40k, no tak jako každý máme oblíbeného chaos boha, že ano? Asi tak, no. A pokud nebereš chaos bohy, yes, hele, skévni tady jsou furt. Oh boy. Kdo má atomovku? No já mám atomovku. Kdo má tomu... No ty ne. Kdo má radiation poisoning? No já, ale ty taky. Okej, okay, co tady máme? Máme pár očištníků... Nějaké... Be gone. Ty vole, tohle nevím, no. I will only address you in battle. Yes, my lord. Já to uložím. Dám to jako Aragorn's quest. Co bych tam náhodou nemusel jako poslat nějaký extra jednotky. Jo, byla tady otázka, jak vypadá Aldor. Jak píše Mlokus, podívejte se na Discordu. Když se nejste na Discordu, přijďte se na Discord. Tak se podívejte do Macandrumky. Já jsem neposílal nějaký screeny. Jenom něco málo, ale jako... Je to good enough.
Jo, oni rovnou útočí. Fajn, co mají? Trolls, to je lehká pěchota, toho se nemusím bát. Balista, nemusím se toho bát, budu za hradbama a Fornost je širospálkej, takže oni nemůžou prorazit hradbu. Rudar Savage je lehká pěchota, Halberdiers, ok, ale je jich jenom 30. Já to zkusím. Battle, jdeme bojovat o Fornost. Nebo už zase mi Agmar útočí na Fornost, do prdele práce. Kámo, jako měl bys s tím něco dělat. Kámo, už se to zase opakuje, vole, historie se skurva opakuje. Když jdeme i Witch Kinga, nebo Rogashe. Naštěstí Hvaldar už byl to dobu mrtvej. Šmajdalfe, proč mi utočí na Fornost, šmajdalfe. Se musím otočit, vole, přes levou, protože když dám měš na pravou stranu, vole, tak to někdy funguje a někdy se dostane na druhou minutu. Mě se heře. Jo, tady vím, že nikam nemůžu. Modern problems, já mám těžký modern problems. Jo, jediné místo, kam můžu dát lučišník, je tady. Počkej, tak já to... Teď to můžu na maximum rozšířit. Je přesně ne takhle. Takhle, tohle sedí. Tak. Militia. Já vás tady naházím a potom dostanete formaci, co na to můžeme srát třeba taky. Jestli tyhle dvě jednotky já dám. Tak, oni takhle můžou střílet přes tuhle tu džuznu. Tak. A tyhle lučišníky dáme... Ano. Tak. Tak. A pak se sejdeme u plazidu šilené krávy. Tak, takhle uděláme. Ne. Ne. Haro, nehádej se se mnou. Ale ono se s tebou nehádá, co? Stačí, že se, že se hádám sám se sebou. Ale hádej se se mnou. To taky. Tak. Použiju nějak ty žebříky? Počkej. Jo, bez má ty žebříky. Jo, tady ta pěchna. Jako, na co se sakra chcete jako dostat, vole? A víte co, vole, hej, si chcete? Střílí, že? Jo, malý. Jo, zabíjí. Okay. Bude stačit. Se nevyplýtváme úplně veškerou. Curses. Veškerou munice. Tíhle střílí, jo, ale nevadí. Jo, boku, ten Fornost vypadá dobře, no. To fakt prostě udělali podle té Battle for Middle-earth mapy. Já oni vlastně dělali i vlastní mapy, jo, do toho modu. Spousta settlementů má své vlastní mapy. Vlastně musím jim dát chvilku, ale rozfalkat tuhle zeď. Ajajaj. Tady nezastřelíme, že? No. No a jako ještě dneska, jak dlouho může kurva trvat ty vole... Prokazí no, Grond byl Bridget. Gratuluju, Ajíčko, zvládl z doty si paťa. No. Tak. Okej, okay, mi přútočí. Už to užijte. No, abyste se přesně zastavili na dostřel, no tak to je náhoda. Oh, vy jdete přímo. Tak jo. Let's fucking go, jako. Tak jdete přímo, nebo jdete přímo, vyberte se. No nejdřív jdete meet shield, že jo? Vy zaměřujte tohle.
Vy zaměřujte tyhle Throz, vy tyhle Throz a vy taky zaměřujte ty Iron Crown Halberdiers. Já mám pocit, že Aničko se... Že se tady nějak jako zaseklo. Že prostě do sebe nechají střílet, což jako mě vůbec nevadí. Kde je spam balist celé? Kde jsou balisty, když jako nikdo nepotřebuje? Spam balist ještě přijde jako. Aličko jak začne spamovat, kámo brácho, to bude... To bude kancíř. Zaměřte tyhle jednotky. Abach, kdyby poslali první vlnu. Ale by z té vlny ještě něco vám zbylo jako Angvare, jo? Čekají, až se mi dojdou šipy. No to je dost možný, jakože čekají, až mi dojdou šipy, ale to jim dřív možná dojde armáda, hele. Půlka jejich vojáků už je fucking dead. Na co vy dostřelíte? Zaměřte tyhle Throz třeba. A vy střílíte do zdi. V Pursuitu. Počkej, vás sem. Tak. A zaměřte ty... Toho. Ty Halberdiers. Ještě jim trošku pokazíme den. Tebe, komu ty nekazíš den? Tobě? Jako já si myslím, že se mnou je absolutní radost jako tady být, jo? Jo, dobrý, už střílí. 57% jejich armády už je mrtvá, vole, a to ještě ani neprošli tou branou. A nám právě došla munice. Takže jako, co? Víte, já se dobře zírat. Evidentně. Okay, já pošlu tyhle dvě jednotky dopředu. Tak hrajte si. Okej, pošlu do Nedanské. Okej, to obejděte, tak. Posílej všecky. Flankněte nepřítele. Flankni nepřítele? No to taky, flankněte a flankněte. Obojí je validní taktika. Myslím, že Aničko zjistilo, že stát před hradbou a nechat do sebe pouze střílet. Možná není nejlepší. Možná že není nejlepší nápad právě. Víš co? I back to differ. Ne, oni už střílí těma balistama, jo. Okej. Okay. Oddělte se. Tak. A naběhněte na ty balisty. Počkej. Už jste v formaci. Možná zemřete, ale to je v pořádku. Možná zemřete, ale jsem ochotný vás obětovat. Přesně. Mezitím, jak jde bitva u brány? Dobře. It works. Pošlu velitele ještě. Takže prohráváte proti posádce balist, jeli? No, vypadá to taky. No, není možný, ty vole. A co, jej hrdina utíká. Výborně. No počkej, my ještě bojujem? My ještě bojujem. A jo, tady ještě pár nějakých debilů. No, ne na dlouho. No, bojujou na smrt, no, tak to taky dostanou.
A ještě tady jednotka Angmorie Infantry. Co je to za konverze v tom chatu? More debil ani neví, co je moždíř. Piču, já tě zmoždím. The battle is very much in our favor. Victory will be ours. Tak, vy to obejděte. Tak a taký flanking manévr, kurva, ještě nikdo neviděl. Angmare, vzdejte to, kurva. Ne. Behold how our cowardly foe. Tak a teď je nažente a pozabijejte. Chci zajet se. Ale kurva, oni jsou rychlí. Ale hej, technické vítězství. Tak to má být. Fortost tentokrát nepadne. Že jo, win is a win. Přesně, prostě. Historie se neptá jak, ale jestli. Vyhrál jsi jo, ok, dobrý, good job. Paně to, kolik vojáků zemřelo. Možná všichni. Vyhrál jsi pak i good job. You should be happy. Já musel se normálně bavit, že to cashne. Výborně, a vzali dokonce ještě ransom. Tak to má být. Krása. Tak mi to šmakuje. Mám zabrat Austin Edil a dostal za to 2400. Máte tušení, kolik skřetu tam je? Ale do toho fakt nejdu. A lot? Yes. A lot, lot? Někdo by řekl i jako fucking shit ton. Co tady dám? Jo, já dám ten Cardon Administration. Nekoupíme další hraničáře. Počkej, ne, nekoupíme, nejdřív. Moment, spíš to na ručnu. Jasně, přišel jsem o nějakou jednotku, asi tu, jo, jeden local militia. To není taková ztráta. Můžu koupit nějaké expendable debily? Jo, koupíme... Můžete zkusit, že oni asi nájemní bobíci se najdou. Jo, dvoje rafience jsem koupil. Jako, co si budeme, ekonomika to trošku vole odsrává. Potřebuji vlastně vyměňovat pomalu ty jednotky, které mají upkeep za free upkeep. Vlastně tady toto, no. Jo, protože my jsme tady měli ten... Počkej. Yes, my lord. To zkusím autorezolovnou, jo? Je to vypadá ten autorezolov dobře. Bude na a já je tady budu obléhat, protože když vyhrajeme, vole, tak jako sejmeme nějakou její hrdinu. Ne, že by to hajčko nějak zastavilo, jo? Pravděpodobně je to zpomalý tak možná na 3 vteřiny. Ale já se budu cítit dobře, když to udělám. Ne, Tarbel si potom můžeme zabrat, vole. Normálně. Já mu prostě v plánu vzít Aragorna s tou armádou mrtvých. Prostě dojít přímo k hlavnímu městu Angmaru a zabrat ho jenom s těma dvěma. Ale jako zatím to u tebe vypadá docela dost klidu, se co si budeme jako... Jako, až na to, že trošku máme problém s šekelama a tím, že angmarský armády už se mi tady serou. Přebuju extra očišníky. A vy se přesuňte. Jako je to... Mohlo to být horší. Výborně. Jeden z angmarských velitelů na mrtvý. Já zase pošu. Aha. Gandalf mi snižuje income v Anuminasu o 200. Kámo, tak ty se k tomu městu ani nepřibližuj. Tak. Budete přetrénováni. A já vezmu tuhle jednotku, tuhle.
Počkej. A zruším úplně. Tak, tak. Dával jsem, abychom měli nějaký free upky. Redluviny naštěstí nevzali ten, nevzali prsten. Takže pořád budou tak paslíci moji spojenci, což je super. A zbavl... Ne, jakmile oni už prostě odmítnou ten prsten jednou, tak hotovo. Už prostě nebudou dělat bordel. Jako je možný, že časem třeba ta aliance může jako krachnout, no, ale zatím prostě budeme pořád fren. Your orders, my lord. Paragone, upředu. Mogu si, jestli si jsem jistý, jestli ten Cargnon potom udržím. Tohle už jsem otestoval jednou v singleplayeru, protože AIčko zabralo Minas Tirith, Mordor zabral Minas Tirith. Já jsem tam došel s Aragornem a jenom tou armádou mrtvých. Zabral jsem Minas Tirith a jenom s těma dvěma jednotkami jsem ho držel, protože ta armáda mrtvých je tak strašně broken, oni jsou de facto nezabitelní. Ajíčko se bálo, ne jakože ty staty, oni dost, existují myslím jenom tři věci, které dokážou zabít tu jednotku, jim snížit prostě počty, jo, Balrog, Katapult, podle toho, jak je prostě nakodovaný ve hře, a ještě něco. Tak jo, no. Tak, ještě něco to bylo. Ještě jedna jednotka to dokáže nějak poškodit, jo, ale prostě, Jenom tohle stojí, jak to mám, že Aragorn a Armada mrtví, jenom tohle sedělo v Minas Tirith a kolem toho stálo asi 20 full armád Mordoru a oni se báli na to město zaútočit. A tohle přesně udělám s Karn Dúmbor. Já prostě udělám Angmaru ze života peklo. Tak jak to dělají oni mě. Navíc, de facto, kdybych to zabral a oni se pokusí jako, že tady dává armády, aby nějak hlídali, může mi to ulehčit jako práci tady, že? Já vezmu... Tak... As you command. Výborně, další ransom. Se přetrénujeme. Vy tady zůstaňte. A co dál? Anuminas, co tady můžeme? Master Carpenter, tady dáme. Tady je Erebor po drakovi nebo před? Po. Tohle už je po Hobbitovi. A už prostě tak paslíci mají zpátky Erebor. A Dale už je taky opravený. Asgard de facto taky, po tom, co ho vypálili. Nepotěší. Aragorn je přímo kupředu, prostě. Ale nebojte se, žádné tmy. Kurve. No dobře, tohle by mělo být schopné ubránit proti armádě. Tady by zase, vole, magická armáda nebo trvovat život. I respect you, my enemy. I don't respect you. I hate you. Dám tady Dunedain Armory. Tak jako, jo, je to Total War. Total Peace. Trade. Tak, výborně, z toho máme další free upky. No, vyděláváme trojku, plus minus. To je dobrý, to je dobrý. Já jsem happy. Tak to je super, ale potřebuji. Právě, mám jenom 4 bitvy, kde můžu využít tu Army of the Dead, takže jako, já si prostě vezmu na ta města. Jasně. Aragorn na někde schováš, jo, necháš to... Ono stačí, když prostě je budu držet pohromadě a Ajíčko se prostě bojí na to... Jo, viděl jsi, tady přímo byla asi nějak čtvrtková armáda Angmaru,
prostě něco, co by perfektně Aragorn dal dohromady. Kdyby byl sám, ale je King of the Dead. Aječko má prostě strach na to zautočit. A teď kam kurva ta armáda zmizela? What the fuck? Hey, Bri. I would fight for your people as if they were my own friend. Teď si nejsem jistý, tvoje, když dám United Kingdoms crew, co jsem ještě nikdy neudělal. Spojí se se mnou i Bri? Nebo jenom Gondor a Dolamrod? Fuck. Co si nepamatuju, tyhle teďku. Počkej, Ostsul, už jsme postavili Cardon Administration. Tady myslím taky? Jo, tady myslím taky. Jo, tady taky. Dáme populaci, ať se... Tak. Tohle to můžu ignorovat zatím. Zatím. myslíš, že ne, ale mluvilo se o tom, že do další verze AGO to přidají. Fuck. Škoda. Takže jako prostě budu muset vyhlásit válku Bri, jo, potom. Já jsem právě doufal, že bych to vůbec nemusel dělat, no, ale dobře, no, to si se... Tak jakmile zničíme Angmar, tak prostě tak zradím Bri. Že zabrat Bri, jako, kámo, to dokáže vydělávat tolik šekelů. A navíc, když to plně vylepšíš a dáš tam všechny ty budovy, ty special budovy, co tam jsou, ty normálně můžeš dát 20 armádu do toho města a všichni budou mít free upkeep. To je odporně silný. Nebo skoro asi celou armádu. Jako mě, myslím, že my, když jsem tam zkoušel, tak mi chyběly asi co, 4 sloty možná, jsem se neměl jednotky. A jak všichni prostě měli free... Jo, a tohle přesně to, co AIčko udělal. Oni takhle mě jako obklíčí, ale jako... Ale co, nezautok. A Variags of Khan se rozhodli, že zůstanou s Mordorem. Jako, chápu. Na jejich místě bych asi udělal to samé, protože jako, když se rozhodneš, že se přidáš k dobrým, tak jako... Co potom? Jseš absolutně obklíčený, nikdo ti nepomůže. Jako opravdu, no, na jejich místě prostě jako menší zlo, že jo, ale... No, vlastně není pořádně možnost, jako pro ně, udělat něco jiného. Takže, moment, vlastně... Potřebuji už jenom jeden Cardolan Administration. A musím začít stavět Arthedain Administration. A jakmile udělám tady tyhle tři, myslím, že musím opravit Anuminas, jestli si dobře pamatuju. Potom musím postavit House of Kings. Ano, Doom Kingu. A potom budeme mít Arnor. Že... Let's fucking do it. Mezi tím, co tady můžu udělat? Vylepši, ať máme vyšší přísun obyvatel. A tady se staví na dva tahy a na jeden tah a potom tady dáme... Já si budu šetřit na ten důl. Jo, budu šetřit na důl. Mezitím Aragorn se už přesunuje. No, musím jít Fornost repernutej, fuck. Dobře, takže potřebuju populaci do Fornostu. Fornost nemá zrovna moc. To není zrovna moc lidí, jo. No tak říkám, šukejte víc. OK. A mezi... Tak jako jak jinak to chceš naplnit, že jo? Já vás teda vidím. I hate you. Fucking hell. Dobře. S čím zase máme... Jako tohle jsou shit jednotky. Teda stačí jako ten počet, no. Jo, tak počkej, jak já zase přesunu armádu sem. Tohle přesunu do těch ruin. Tak. Vůbec to teď pošlu něco navíc. Jo, tyhle armády by normálně utočily na moje města a oni teď prostě pronásledují, vole, Aragorna, snaží se zjistit, co to kurva dělá.
with honor. Aragorn, what the fuck are you doing? We can go no further. Watch me. Kolik normálně bude stát ten důl? 6. Já ještě dám ten Mason's Guildhouse, abychom měli levnější budovy. Orders. Tak, uložím. Sávuj, sávuj. Teď je otázka, dokážeme tohle vyhrát. Mají jednu Heavy Goblin Crossbows, Black Archers, a jinak nechlo to je kind of shite. Jdeme to zase vybojovat. Seve. Povídej. Já ráno stávám. Okay, okay. Takže já si půjdu lehnout, já půjdu spinkat pomaličku. A jako díky, že jsi přišel. Hele, za málo hodně štěstí v bitvách, hodně štěstí s Aragornem, snad ti chcípne. Děkuju, jseš vážně kamarád. V pohodě. Lidi v chatu, mějte se, uvidíme se zítra s Fixem nejspíš. Uvidíme, jo, budete zase štěstíme. Máte asi plánu ten, že? Jak se to jmenuje? Dohrajeme asi Dungeon Defenders. Jo, tohle. Takže tak. Dobrá, lidi, mějte se zase někdy příště a zatím papa. Měj se. Dobře. Budu doufat, že Ajčko, buď agresivní. Prosím. Prosím, dostaň sem ty posily. To zrychlím. Ale co přesně to Ajčko? What the fuck are you doing? Ajčko je tak v pohodě? Jesus fucking Christ. Co jsem zase klikl vedle, ty vole. Nic, mezi tím přesuneme naše jednotky. Než zjistíme, jaké magické rozhodnutí ty vole jako Ajíčko má v plánu. Ale Ajíčko, máš být kurva agresivní, co jsi na tom nepochopil? Ale není agresivní. Ale agresivní jsem maximálně já v tuhle chvíli. Mamma mia. Porca bestia. Jo, ty vole. Dobře. Já to tipnu, já to načtu a já se to radši vybojuju sám bez AIčka. Jo? Myslím, že vám to nebude vadit, bude to samé, to jen načte prostě na tu předchozí tu, na ten předchozí save, na ten battle save, který jsme si udělal. A dám pryč, jak to nemá AIčko, protože ty vole, to je nejtupější AI, jaké jsem kdy v životě viděl. To jsem hrál, vole, Empire, Total War. Tam to AIčko bylo, kávo, bylo special. Prostě, když chceš něco udělat, musíš si to udělat sám. Fuck you. Jdi do prdele. Ajčko. Tak. Jesus fucking Christ. Co asi něco svěřil ty vole hře, no. A jak jsem dopadl? Sakra, Legolas vypadá, že se právě zesral kalhoty. A proč vypadá jako Robin Hood? Třeba nebudu hát ty některé ilustrace, vole, které prostě nějací umělci udělali pro pana Prstnu, to je whack. Tak, žádný AIčko. Ztráta na to. Form up lines and prepare for battle. Units, await my order! Spear Volusia! Lie low in the trees. We'll protect these lands. Move out! Come together to the top. Move out!
Vy za mě říte ty Black Rook Archers. Prosím, maličko, narašuj mě. Na to nejsem připraven. I'm not ready, neither was Egypt. Tak. Nemám moc lučišníků, bohužel. Co se dá dělat? Dáme guard mod. Dojděte až sem. Možná trošku moc, ale jako... Případně vás trošku stáhnu. OK, dojděte sem. Dost možná jsem na někoho zapomněl. Třeba na generála. Ale to je v pořádku, přece armády vůbec nepotřebují generály. Mm-hmm. Oh, skvělý. What? Co? Víš co, Aječko? Fuck you. Ne, jako, to je. OK. Tohle... to je špatný. A hra crashla. Chápu. Chápu, co se mi tím hra snaží říct. Jako... Chápu. Okej. Okej. Tohle, nejdřív Ajčku je tupý. Potom je Aičko znovu tupý. Co se stalo s těmi hraničáři, i když jsem jim dal guard mod, což by mělo znamenat, že Aičko se nevydá za tím cílem, který určím, a se budou držet pozici a budou střelat jenom na to, co je v dostřelu. Aičko opustilo formaci a potom se nechali rozjet kavalérii. Nic se dá dělat. Víte co, když máme takhle jako tu 10. hodinu, byť je vás tady tuna, jako dneska vás tady bylo 3 prdele a já jsem happy jak 2 grepy, asi to dneska nebudeme extra prodlužovat, jo, jako... Necháme to tady tím crashem, budeme potom pokračovat tou bitvou, já to vybojuju znovu. Lépe, možná. Možná bych tam... kde se ženu další jednotky? Ne právě to. Nejsem jistý, kde bych dokázal sehnat možná posily. No, uvidíme. Vidíš, já aspoň mezi tím naklikám na jezd Radovanovi, ať má radost. Jestli si teda přesně vzpomenu, počkej, to bylo... Jo, takže jako já děkuju, že jste přišli. Já jsem fakt happy, že vás tady bylo dost, jako opravdu dost. Provez nájezd na kanál, ale Radovana. A hele, přijďte zase příště, přijďte zítra. Budete mít Fixa, budete mít Verdeho. Ti z vás, kteří jste tady poprvé u nás, odkazu pod streamem máte Discord, přijďte se k nám na Discord. Je tam odkaz na Facebook, je tam odkaz na YouTube. Jo, přijďte 20. myslím, že to je, jestli říkám správně, naští se tabulko. Jo, přijďte 20. srpna, bude Stronghold turnaj, takže bude sranda. A my se na vás budeme těšit znovu. Jako, absolutně. Děkuju, že jste přišli. Fakt, že jo. Jako, jsem happy, že o tohle máte zájem. Ne, 14. nebudeme mluvit o amnezii. I refuse. Tak užijte si zbytek večera a uvidíme se zase příště. Mějte se.